Udělal to parádně, pojď synu! Je to gol! He's got plenty of pace for Borsky. And can he find the finish? Teď to chtělo přihrát Karlovi do běhu. Teď to chtělo o chviličku dřív. Heinz! Dobrý den, naordinovali jsme si týdenní odpočinek, abychom během fotbalového fičáku nabrali trochu sil, ale už jsme zpátky a hlásíme, vítejte u nového dílu Fotbal Fokus podcastu. Tentokrát se podíváme na koronakrizi v Karviné a možné scénáře do hrání ligy, konec bohaté kariéry Milana Baroše a utkání o Evropu. A dnes je na tu s námi bývalý brankář a nyní trenér Dominik Rodinger. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Nechybí Karel Hering z magazínu Football Club. Ahoj. A je tu taky Pavel Jahoda z webu ČTSport.cz. Ahoj. Od mikrofonu zdraví Ondřej Nováček. Začneme u nejvýraznějšího tématu posledních dní a tím je koronakrize v Karviné, kvůli které se výrazně zamotal závěr ročníku ve spodních patrech tabulky. Šéf LFA Dušan Svoboda chce soutěž dohrát za každou cenu, i kdyby měla baráž končit až na začátku srpna a nový ročník ligy by pak začínal zhruba 3 týdny poté. Jak to vidíš, Dominiku? Mělo by se to dohrát? Nebo ne? No, tak je to samozřejmě, si myslím, když jsem sem jel, tak jsem přemýšlel, že bych zavolal nějakému funkcionáři, třeba týmu z druhé ligy, a poptal se, jakým způsobem to vidí on, ale nejsem tady o to, abych prezentoval cizí názory, takže řeknu svůj. Tak samozřejmě jako za mě to je už v této chvíli neregulární soutěž, protože, a hlavně i ta příští už bude neregulární, protože prostě někdo bude mít volno, řekněme tomu třeba měsíc, jo, a někdo nebude mít volno 2 týdny nebo 3 týdny, což samozřejmě i z toho jako fyziologického hlediska není dobře, takže si myslím, že už v tuto chvíli prostě je to přes čáru a nějakým způsobem. Viděl jsem někde zajímavý názor, nevím, kdo to psal, někdo na Twitteru, že ten tým z 2. a 3. místa, takže Brno a Dukla, by si mezi sebou mohli dát dvojzápas o postup, že by se to rozdělilo na 18 týmů, což se mi teda musím říct, že se mi jako hodně líbilo. A asi bych to takhle udělal, že by prostě z té první ligy jako nikdo nesestoupil a hrálo by se v 18 týmech, což teda pro mě, já jsem zastánce spíš toho, že bychom ty týmy měli jich míň, ale v tomhle případě si myslím, že prostě to jako odnese buď Dukla nebo Brno a nevím, jestli to je úplně zasloužený. Jo. Tak, jako já jsem zastánce toho, aby se soutěže dohrávaly, když je to možné, aby se dohrávaly, ale ty jsi to zmínil naprosto přesně, když se podíváme na to dění, které kolem ligových týmů teďka je, tak pokud by se to skutečně mělo dohrát v té podobě, kterou prosazuje Dušan Svoboda, tak příští sezona pro ty týmy bude, nebo pro soutěž bude neregulérní a navíc budou trestány týmy, které figurují v dolních patrách tabulky. Kdyby to byla Slavie, Sparta, Plzeň, které mají široký kádr a můžou s tím nějakým způsobem ještě operovat, tak i tak by to byla špatná zpráva, ale tam bys možná tu cestu hledal mnohem snáz, než když se to týká Opavy, Karviné, Příbramy, kde vidíme, že ty kádry jsou skutečně úzké a pro ně navíc bude náročné hledat hráče pro další sezonu. V současnosti neví, budou hrát první nebo druhou. Takže jak zmínil, pro mě je cesta uzavřít v současnosti soutěž, říct OK, z první ligy tuhle sezonu prostě nikdo nepadne. A Dušan Svoboda, co jsem viděl v Tiki-Taka, říkal, hele, prostě buď bude 17 nebo 19, to se stejně nikomu líbit nebude, ale vůbec nezaznělo to, co zmínil jsi. Prostě takhle by to bylo, podle mě by byl spokojený úplně každý. V první lize by zůstaly týmy, mohly by mít prostor na přípravu a Brno a Dukla by dostali prostor o to zahrát si o ligu a postoupili by oba. Navíc já si pořád myslím, že ligové grémium musí schválit to, aby ta soutěž začínala mnohem později než 22. srpna, což je, ten čas i tak je extrémně šibeniční. Takže pro mě ideální řešení bylo 18 týmů a třeba start na začátku září, což já doufám, že minimálně ta druhá věc vyjde. No tak jsme si vystřískali tady hnedka 4 otázky, myslím, odpověď mi na úvod, těžko se mi do toho něco říká jiného. Já souhlasím s oběma v tom, že jednak ten základ, co se musí zopakovat, je to prostě naprosto nestandardní situace, že jo? Takže nějaká řešení budou opravdu, tak jak zmiňoval Dominik, 18 ne, normálně, za normální situace, ale v tuhle chvíli by mi to přišlo asi opravdu to nejspravedlivější řešení, protože jak Brno, tak Dukla by dostali tu svoji šanci hrát. Pardon, by dostali tu svoji šanci hrát o první ligu a přišlo by mi to nejschůdnější řešení, jako jak mi neslyším lichý počet, ať už to dopadne jakoliv 17, tak tomu nerozumím, proč by to takhle mělo být. A jinak v podstatě souhlasím
i to, co jsi zmínil v úvodu. Jo. Ta soutěž, to už je, já jsem přemýšlel, jsem hledal nějaký takový příměr jako nějakého třetího nastavovaného konce, jo. Nic vtipného mě nenapadlo, tak nic nepoužiju, ale tam jako opravdu už se nemůžeme bavit o regulárnosti, jestli víme, že ty týmy už prostě ty hráči, že už jsou někde odpočívají a tak dále, pak se budou vracet do procesu, nevíme, s jakými týmy by pak vlastně Teplice, Olomouc, Zlín, které jsou zachráněny, s jakými týmy by nastoupili. A tam už opravdu to hraničí z regulárnosti, protože tam se hrajou, ty jejich soupeři hrajou vlastně o udržení a tam už to vidím jako hodně. Já mám informace jako od kluku, který no. Jako vlastně tyhle ty tři týmy, myslím si, že je to Olomouc, Teplice, Zlín, tak už mají volno, mají normálně dovolenou. A teďka je jako otázka, teď oni budou hrát, já přesně nevím to rozhodování těch utkání, teď oni budou hrát po dovolený a oni to mají vlastně jakoby první přípravný utkání, to budou brát. Ano. A přitom je to oficiální soutěž. A teďka jako ještě si říkám, já, ale je zase na to dva úhel pohledu, buď tam přijdou jako zdovolený, anebo odpočatý. A já nevím, to zase se to dozvím, až se to odehraje, ale prostě za mě říkám, no, jako v tuhle tu chvíli nevidím, já nevidím jako spravedlivější řešení, než o čem jsme se prostě bavili, že je potřeba dát Brnu a Dukle stejnou šanci, o to se poprat o tu první ligu. A z první ligy nikdo nesestupuje. A ono je vlastně pro to, co vlastně navrhujeme, je taky dobrou zprávou, že Liberec uhrál, my se k tomu dostaneme, ale že Liberec uhrál Evropskou ligu, tím pádem pokud by se soutěž nedohrála, by nenastalo to, že najednou se bude překrucovat, kdo bude postupovat do toho druhého předkola. Ta další zběsilost, že by vlastně... By, kde se mluvilo potenciálně o soudním řízení, že by se mohl ten tým bránit. Nyní je jasné, že tohle místo zaujme Liberec tak či onak, takže vypadá právě tady tahle riziko. Což si myslím, že by mohlo zase nahrát nějakému kompromisu, nějakému rozumnému řešení, protože volba nebo názor Dušana Svobody v současnosti podle mě není rozumné řešení. A tam, když jsme se dívali vlastně na... náhodou jsem viděl dneska, nebo někde jsem projížděl a viděl jsem herní plán, letní plán Slovácka a okolo 22. 23. července už mají první přípravný zápas. A to by vlastně do stejné fáze je naplánovaný, nebo do stejného času je naplánovaná dohrávka, nebo začátek dohrání té ligy, takže opravdu, jak říkáš, Dominiku, tam Teplice, Olomouc by to zřejmě pojali. Ne, zřejmě, on to tak je. Nebo by to tak oni pojali, to protože logicky, že jo, z jejich pohledu logicky. Proč by se zaměřovali na, soustředěvali na ročník, který je pro ně uzavřený, když mají přípravu, krátkou přípravu na ten další, že jo. Které je pro ně jako důležitější v tuhle chvíli, než ten, který se dohrál. Proč myslíte, že tam je takový tlak na to, aby se to dohrálo? Případné soudní spory, sponzoři. No, myslím si, že tohle je, promiň, že jsem ti skočil do toho, ale myslím si, že tohle je asi ten hlavní důvod, co se tak jako v zákulisí říká, že Dušan Svoboda nebo LFA, že by měli obavy právě z nějakých možných soudních sporů, no, že by se to pak mohlo samozřejmě táhnout. Jo, takže to je asi ten, to je ale asi já, ten největší. Já to chápu, já nejsem pej politik, já do těch věcí moc jako nevidím, ale spíš se jako zeptám i já teďka, kdo to jako odnese nejvíc a proč si o tom nerozhodnou sami ty kluby. Když by ty kluby sami si odhlasovali, jakým způsobem by to mohlo fungovat, nebo jakým způsobem, tak přece pak nemůže proti tomu nikdo jako nějakým způsobem, nebo ne, nemůže, může, ale tam by jako to tak lidový... Oni si to ale odhlasovali, že jo? Já v pátek hlasujou zase, že? No, znova říkám, tak jestli pak někdo, dobře, odhlasuje se většina, že třeba to skončí takhle a takhle, no a jestli pak někdo na to dává zase nějaký soudní ty, no tak jsme zase u toho, že to bude ve Francii taškařice. Tam probíhaly soudní ty, že? Já vím, no. Soudní spory a tak dále. Evidentně ale... jim to tam, co jsem čet, všechno jim to tam zamítli a jede se dál. No ale tím pádem podle mě, kdyby jsi fakt to udělal, že jo, tím, jak skončil Liberec, udrželi by se prvoligisté a dostali by tu šanci, jak se tady bavíme, Brno s Duklou, tak by se úplně vyhnul nějakým potenciálním soudním sporům, protože vlastně by mohli být všichni spokojení. Já, jako, já když jsem nad tím přemýšlel, tak tam není žádná negativní cesta, protože pro ty druholigové týmy to naopak bude schudnější soupeř, protože když se na to podívám, druholigový týmy by měli 14 dní díru od posledního zápasu do té baráže, najednou by hráli se schudnějším soupeřem a prostě by měli tu příležitost uhrát to. Takže... Přemýšlel jsem nad tím, co by jim na to mohlo vadit, kdyby tu šanci dostali, protože oni... To není o tom, že by oni nechtěli, že jo, ale zatím se prostě tady té variantě nějak oficiálně... A teoreticky ono by se to mohlo dohrát do 14 dnů? Protože teď je poslední kolo druhé ligy, ne?
Zítra. Ale los je takový, že pak, kdyby Karviná dostala vlastně zelenou teďka v pátek. Ne, no? Já to myslím tak, jo, že kdyby to skončilo, nikdo nesestupoval, tak vlastně ty druholigový týmy teďka v úterý skončí. Tak. A vlastně klidně víkend a třeba další víkend se už a může se dohrát a bude všechno dohráno. Tak. Jo, a v půlce července máš vlastně, nebo po... Byla by někdy, to druhá půlka. Druhá půlka června máš hotovo. A teoreticky prostě by si klidně i toho 22. srpna mohl začít, protože ten měsíc prostě, ale říkám, já nevím, v jaký fázi ty kluby teďka jsou, jestli i třeba Opava je na dovolení, to já nevím. To asi tam jim dali možná nějaký režim, nevím přesně taky, tak to nebudu. Takhle, když to trénuje COVID, tak určitě mají dovču. Ten bude rád. Potřeba je právě trošku chvilku. Je to složitý, samozřejmě je to fakt jako zamotaná situace, ale možná, aby se z toho nestal ještě právě větší chaos, tak je potřeba asi někde prostě dát stopku, najít řešení nejschůdnější nebo nějaké nejlogičtější a uzavřít to, protože jasně, byla to šílená situace, je fajn, že se vlastně dohrál ten vršek, dohrála se Evropa, tak zaplať pánbu, protože to mohlo vypadat ještě mnohem hůř, ale v tuhle fázi už by se to mělo prostě najít než nějaká nastavovaná fakt kaše třikrát. Tak... Hlavně tam si myslím, že išlo jako o největší peníze. Jo, jasně, že prostě jasně. Tam ty evropský poháry samozřejmě ještě my nevíme, jestli vůbec se budou hrát, jasně. Doufejme všichni, že se budou hrát, ale tam šlo podle mě o největší rozdělování těch peněz. Když někdo sestoupí, ano, bolí to, ale říkám, prostě zastavit to tím, tak to zastavit fakt, ať si otevřou šampaňský všichni a půjdeme všichni na Brno Dukla a budou vyprodaný stadiony dvakrát. Navíc Juliska. My jsme to... Ale já věřím, že by třeba, já bych se na to šel podívat, hele. Jako kdyby to bylo takhle, tak já si myslím, že by se i lidi na tohle cestu našli a mohlo by to být fajn. Hlavně by to bylo fér v tom, že oba dva mají stejné podmínky. Jo. Brno, Dukla hrajou stejný počet zápasů, dohrali v úterý, měli by 7 dní volno nebo kolik do zápasu a stejné podmínky nikdo by nemohl namítat ani popel. A my jsme tady nezmínili ještě jednu věc, než o nějakých jako... podle řádů. A když vezmeme faktor toho, že by měl někdo je do Karviné jako tým, tak jako nevím, jak na to budeš pomýšlet jako fotbalový hráč nebo fotbalový tým, že musíš jet v podstatě hrát do ohniska. Víš, že v tom týmu bylo... Největší ohniska v České republice. Víš, že v tom týmu prostě ten případy toho koronaviru byly. Já si myslím, že to v hlavě, pokud třeba máš... Vidíme to teďka situaci v NHL, že kluci, kteří mají před sebou playoff, tak odmítají hrát, protože na to mají právo. Pro hráče třeba, který mají jako rodinu nebo mají třeba nějaké zdravotní problémy v rodině, teď jsou to úplně klíčové zápasy a chce se ti tam, budeš to mít v hlavě, může ti to ovlivnit výkon. To jsou tak, jako jsou to takové detaily, ale které můžou hrát jako zásadní roli nakonec v tom. A tohle si myslím, že když se to bude řešit právě na tom ligovém grémium, tak tohle se musí vzít v potaz, protože to ovlivňuje taky zásadně jako to dohrání soutěže. Četl jsem i takové názory, že by se to mohlo v případě Karviné dohrát na neutrální půdě. Jak se na to tváříte? Zase neregulární. Prostě ty, dneska už máme, že může přijít 5000 lidí na fotbal, když do Karviné přijde 5000 lidí, tak znamená vyprodáno skoro a prostě to je velká pomoc. Když zase budou hrát někde na neutrální půdě, není to pro ně prostě to domácí prostředí, kdyby tam, já nevím, já vždycky říkám, domácí prostředí, jestli tam budou mít 20 cm trávu nebo 30 cm trávu a nepokropím to, tak to je moje volba domácího prostředí a nikdo se nemůže vymlouvat na to, jako byli trenéři, že není pokropeno a že to je takový a makový. Prostě to je výhoda domácího prostředí a ta Karviná by ho neměla. Tam ty návštěvnost by byla samozřejmě omezená nebo tohle, ale jinak jako zase by to byl další zásah, o kterém by se mluvilo, že je to neregulérní a tak dále. Byť v Anglii se to řešilo původně, že se bude hrát na neutrálních nebo tohle, ale tam by to bylo jako komplexněji a nakonec se o to i ustoupilo, protože byl velký tlak, aby se to opravdu hrálo každý na svém stadionu. Jo. Takže je to složité, ale v tuhle chvíli opravdu, když vidím, jaký další věci okolo by se toho nabalovaly a co by se všechno mohlo zpochybňovat, tak bych to asi... Já jako jediný pozitivum tady té špatné doby vidím konečně, že došlo na moje slova, že se dá hrát a lidi si najdou cestu i na fotbali v červenci. Já furt nechápu, proč my tady prostě nehrajeme fotbal v těchto měsících. My furt nehrajeme jako, my radši hrajeme v půlce srpna, teda prosince, než no, červenec. Jako ten červenec, tak to je úplný nezvyk, že jo, ale, nebo jako myslím přelom června a července, někdy je tam euro a tak dále. Já zase, když jsem si dělal statistiky právě návštěvnosti, tak nejlépe vyšly měsíce jako září a
srpen částečně a třeba první půlka, než se zhorší počasí října, jo, protože v tom červenci právě jsou to lidi, úplné tropy nejsou to úplné tropy a lidi nejsou na dovolených a tak dále, jo, takže ono je to já vím, ale proto nikdy se nehrálo, já si myslím, že kdyby se hrálo, no, tak si ty lidi prostě dobře, tak někdo odjede, ale hele, jako, a ještě se mi líbí, že prostě jsou měsíce teďka, kdy vlastně prakticky, jak se furt hraje, tak se furt o tom fotbalu mluví. Furt se mluví. Já vidím jako třeba přínos, že když jsme se začalo koncem května, prakticky pořád se něco hrálo v týdnu, že jo? Buď to bylo kolo, nebo tam byl pohár. Takže o tom zažívali jsme vlastně takové to, co vidíme vždycky, na co koukáme, jako v cizině, myslím tím Anglii, Německo a tak dále, Španělsko, se furt něco hraje a furt se něco děje. A já celkově z toho jako jsem měl velmi dobrý pocit z toho, jakým způsobem se ten fotbal hrál, jaký i úroveň, samozřejmě nějaké výkyvy tam byly. Jo, a já můžu za sebe říct, že třeba už to tady zaznělo, myslím, před 14 dny, při tom posledním podcastu, já po dlouhé době zažívám poprvé chvíli, kdy mi nevadí, většinou po těch ročnících byl člověk vždycky tak otrávený a unavený, že si řekne, hlavně teď je pauza na štěstí, měsíc a tak dále. A jako fakt teď si třeba už těším, doufám, uvidíme, jak dopadne ten zbytek, ale teď už se fakt těším, rád si odpočinu, ale těším se na to, až začne ten další ročník. Tak jako ono, když se nad tím zamyslíme, nejel žádný jiný sport, jel hlavně fotbal, takže teďka měla liga šanci si skutečně udělat, nechci říct novou základnu, ale mohla přilákat třeba lidi, kteří byli skeptičtí vůči tomu a kteří si říkali, hele, jít na fotbal, nejít na fotbal, koukat na fotbal, nekoukat. Teďka si myslím, že ty zápasy ukázaly, že je občas na co, nebo většinou na co koukat a právě byla škoda z toho udělat na závěru nějakou bramboračku. Přesně jak myslím, ty jsi to Karle zmínil, nebo ty Dominiku. Naopak by bylo fajn udělat to tak jako nenásilně, zakončit to tím dvojutkáním, který zase bude velice atraktivní, protože oba týmy budou mít stejnou startovací pozici, jelikož druhá liga byla zasažena lehce, ale bylo to případ Třince, netýkalo se to Dukle ani Brna, takže by oba ty týmy byly ve stejné pozici, odehrálo by se to a byl by prostě klid. Ač by prostě byl 18 týmů, nevím, co by to znamenalo příští rok pro sestupovou část. Bylo by jasné, že by nebyla nadstavba, ale nevím, jak by se řešil, kolik by týmu sestupovalo. Ale když i kdyby to mělo vědět, tak 4, tak prostě 4. Tak, když to bude vědět, když se to teďka dohodne, budou 4, nemám s tím problém. Ať se to udělá takhle radikálně, je radikální doba, je extrémní doba, tak proč to tak neudělat s nejmenšími následky pro tuto sezonu, která je aspoň se vyřešila ten vršek. No. Když se ještě vrátíme ke Karviné, objevily se poměrně logicky spekulace o tom, že se jim to lidově řečeno hodilo do krámu a že si to tam zavlékli sami. Jaký na to máte názor? Jako já si nedokážu představit, že by si to tam někdo jako zavlékl sám. Takhle, když jsem poprvé dostal informaci večer, který to byl nějaký zápas, hrál velmi zajímavý a začalo mi to chodit SMSky, nebo začal jsem si s někým vyměňovat informace, tak mi říkal ten dotyčný, je to tam celé nějaké chaotické, hráči nesouhlasí tím, že to tam prostě bylo nějak, že to nebylo jako informace, jsou tam případy a nebude se hrát a tak dále, jo, ale jako představa, že by si to tam někdo dotáhl, jo, zase, když se úplně v půlce května řešil, jak by to mohlo proběhnout a tak dále, tak jsem slyšel v zákulisí, jak se říkalo, že Příbram, když bude potřebovat, tak si svého nakaženého najde. Jo? To říkám, jaké jsou spekulace, ale o čem se jako povídalo vážně, nevážně v zákulisí. Jo? Ale jako nedokážu si to představit. To, že to tam nezvládli, nebo že ta situace byla tam opravdu chaotická, to jsme viděli i na různých vyhlášeních teďka s tím dalším druhým hráčem. Ano, dalším případem, jestli to byl nový, nebo jestli to byl někdo, kdo už byl mezi těmi čtyřmi a tak dále. A ty výstupy z toho klubu opravdu nebyly šťastné. Takže to samozřejmě vyvolávalo tady ty, ještě víc to vzbuzovalo ty pochybnosti. Tak ono to může být i jako nátlakem třeba právě lidí od někud jinud, že prostě neříkejte, že to je ten hráč znova, protože by musela být další karanténa a tak dále. Takže ono člověk do tohle, my si myslím, že tohle se jako nikdy nerozumíme, to vědí v tom klubu nebo vůbec jako asi v LFA. A jako za mě taky, tak je to taková česká jako povaha, že my vždycky nad vším tak hrozně spekulujeme, ale taky si jako nemůžu představit, hele, prosím vás, tady pojďte, vy máte koronavirus, pojďte tady k nám. Musíme se taky podívat do Teplic, ty také řeší problém, jelikož LFA nechce Severočechům dovolit odehrát poslední zápas mimo vlastní stadion, kde má ale probíhat poměrně hodně nutná rekonstrukce trávníku. Na čí straně jste? No, bohu běhá mezi bagrama, no.
jako já jako chápu, že ten poslední zápas je v tom zainteresovaná Opava, které jde v podstatě o záchranu, ale na druhou stranu víme, jaké je hřiště v Teplicích, jaký jsou tam dlouhodobý problémy, LFA Teplice za to trestá a je pro mě jako naprosto legitimní, aby Teplice požadovali to, aby tu trávu měli možnost změnit, jestli budou hrát v Ústí nad Labem. Ty jsi to zmínil sám, Dominiku, domácí prostředí je výhoda domácího týmu, pokud se Teplice rozhodnou, že budou hrát mimo domácí prostředí, tak je to spíš nevýhoda pro ně a je tam určitá drobná výhoda pro Opavu. Na druhou stranu pro dobro lidí a nějakého z dlouhodobého hlediska je to podle mě by měla být na straně Teplic než na straně LFA. A nesouhlasíš s tím LFA nebo Opava? Podle mě nesouhlasí s tím LFA, a že LFA, odmítá. No a to je zase to, co jsme se bavili v případě s Karvinou. Pokud bychom říkali, že by neutrálně a říkali jsme, že by to bylo neregulérní, tak v podstatě u těch Teplic by to bylo stejný, protože by to zvýhodňovalo Opavu. Ale to se zase dostaneme úplně na ten začátek. Že vlastně tady ta situace, jo, že se hledá řešení, prostě, že se ty Teplice do toho jako nevědomky ne vlastní chybou dostaly. Jo, a takže pomohlo by opravdu, kdyby se to uzavřelo. A kdyby, podle mě asi najdou řešení, že já nevím, jestli budou Teplice, jestli na to pak odsouhlasí, že budou začínat doma venku. Občas se to tak dělalo, když někdo rekonstruoval trávní, že začal venku. Že začalo později, ale teďka úplně ty poslední informace nemám. No. Ale jako v tomhle chvíli, samozřejmě pokud bychom říkali, že nemůže Karvina hrát na neutrální půdě, že by to bylo neregulární, tak by asi vlastně ani ty Teplice neměly mít právo si to takhle změnit, protože je tam tým namočený do souboje o záchranu. Kdyby už to dohrávali z Olomoucí například, jo, tak si myslím, že by v tom problém. A možná to ještě trošku jiný, Karlí, protože je jako rozdíl v tom, že Karvina nemůže hrát doma z určitých důvodů, zakázali jí to někdo. Ale Ústí, Teplice se sami rozhodli o tom, že by chtěl hrát venku. Jakoby někde v úzovkách jinde, víš. Já ještě jsem si uvědomil... Takhle, ještě kdyby se rozhodli, že budou hrát v Drážďanech, myslíš si, že by někdo namítal něco? Nevím, bylo by to... Tam je hezký stadion, tak asi by radši řekli kluci z Opavy, radši se hrát v Drážďanech. Máš pravdu, že tohle je jejich volba, no vlastně. Stejně tak by to bylo, kdyby v průběhu toho podzima, kdyby oni si řekli, první zápas budeme hrát na neutrální půdě v Ústí, protože ještě nemáme hotovou trávu u nás, tak by to normálně nikdo asi nenamítal. A já bych se vrátil ještě k té Karvině, co jsme teďka řešili. Mě to naskočilo teď, když se zamyslíme nad tím nakažením. Karviná navíc bude trestaná jako klub za to, že se dostala do téhle situace. Který hráč vám tam teďka bude chtít hrát? Který klub bude chtít hrát přáteláky s Karvinou? Když se podíváme na to, kdyby se Karviná zachránila, nebo ať to dopadne nebo spadne do druhé ligy, který hráč vám si řekne, pokud nebude v nějaké klubové nouzi bez angažmá, kdo bude chtít jít hrát dobrovolně do Karviné? Moc bych to nebral, takže tam je mor. Jo? No to ne, ale tak jako když se nad tím zamýšlíš, máš třeba dvě možnosti, tak si myslím, že tohle faktor může být, jako víš co, navíc i pro nějaké přáteláky. Kdyby to skutečně dopadlo tak nahuštěný, kdo ti tam bude chtít jít hrát? Já to nemyslím nějak negativ, jako, ale spíš jako když se nad tím objektivně zamyslíš a vezmeš to z pozice toho člověka, který ví, jaká je tam teďka jako situace, tak to není úplně takový to prvotní lákadlo, proč do toho klubu... Plusové body to nebylo pro Karvinu. Tak, takže to je zamýšlení nad tím, že vlastně klub si ubližuje v podstatě, kdyby do toho nějakým způsobem se tady dostaneme úplně do nějakých vymyšlených příběhů, že by nad tím vůbec se přemýšlel, tak vám trestá daleko ještě daleko sáhlej sám sebe. Že? Ať už se to bude dohrávat a nebo ne, za vás, ideální scénář. To je ten, co jsme zmínili. Konec, teď, prostě domluvit se konec v pátek, teď. Konec, vůbec ani nedohrávat. A start ligy kdy? Nesestupovat, odehrát Brno s Duklou a v tu chvíli by mohl start ligy asi zůstat. Tak, 22. Je, protože... Ale máš docela, myslím si, že jako vždycky se říká, že by si měl jako z pozice trenéra nějakých 6 týdnů na přípravu. Ale tom si myslím, že to je, když třeba máš dlouho volno, třeba měsíc a půl, i někdo v cizině třeba 2 měsíce, tak samozřejmě pak oni mají ještě další tu přípravu. Jo, ale já si myslím, že když ty kluci budou mít 14 dní volno, tak ty 4 týdny prostě jim jakoby stačí, protože fyziologického hlediska prostě sílu začneš ztrácet po nějakých 7-10 dnech a kondici po nějakých 10-14 dnech, takže tam prostě stejně ty budou mít volno, řeknou jim, hele dobrý, trošku se někde hejbejte, odjedou si na týden někam k moři, pak tady si jako počachtají doma s dětma u bazénu a stejně jakoby na ten fotbal půjdou rádi. Říkám, já
jako z pozice hráče nebo trenéra bych radši hrál, než někde trénoval. A to si myslím, že všem teďka nějakým způsobem došlo. A asi ten start v tomto 22. kdyby se teďka utlo, tak si myslím, že není problém. Od koronaviru se pojďme přesunout ke konci jedné legendy, jelikož profesionální kariéru uzavřel Milan Baroš. Jak bys tu jeho, ten jeho bohatý fotbalový život, Karle, zhodnotil? No, když vezmu Milana a třeba ho srovnám do té skupiny hráčů, se kterými on reprezentoval, to znamená ta éra okolo Petra Čecha, Pavla Nedvěda, tak kdybych měl dát tu známku, tak bych u něj dal dvojku. A to z toho důvodu, že on teda jako samozřejmě zažil skvělou kariéru, měl úspěchy, ale nemůžeme říct, že by asi úplně naplnil to, co, to na co to měl rozehrané a rozjeté v roce 2004 nebo prostě v roce 2005, takže nějaké mínusky tam jsou, ale nicméně pořád ta kariéra Liverpool, vítězství v Lize mistrů, Lyon, prostě v Galatasaray, velké probuzení střelecké, tak si myslím, že to způsob, jakým pomohl Baníku celkově v té etapě, když už se začal pak vracet do Ostravy, tak si myslím, že jako to byla velmi, velmi úspěšná kariéra. Jako pro mě, já jsem třeba, pro mě byl Milan Baroš jeden z nejoblíbenějších hráčů v reprezentaci, pro mě osobně. Nevím, z jakého důvodu jsem ho, když jsem byl malej, tam jsem si ho oblíbil a prostě to tak bylo, takže i v dobách, kdy se mu tolik nedařilo, tak já jsem ho dokázal nějakým způsobem hájit, protože jsem to chápal. Ale jak říká Karel, no, mě třeba mrzí, že Milan Baroš nikdy třeba neskusil španělskou ligu. Já si myslím, že a mluvilo se tehdy o Realu Madrid, ale a on sám zmiňoval, že se ještě spekulo o Barceloně a Valencii. A já si myslím totiž, že španělská liga by mu velice seděla. On, nejsem si úplně jistý, jestli ano, měl v Liverpoolu úspěchy Liga mistrů, dal nějaké góly v lize, to vůbec nespochybnu, ale říkám si, jestli by mu španělská liga ve finále, kdyby se to povedlo, ten přestup, neseděla víc, protože, jak zmínil Carlos, nejlepší střelec Eura 2004 a skončí v 27 letech v Turecku, jako prostě říct, že je to málo, zní blbě, když se podíváme na to, co on dokázal v reprezentaci i v klubové kariéře. Přesto si myslím, že 27-letý hráč, nejlepší střelec mistrovství Evropy by neměl v 27 letech, nebo neměl končit v Turecku, ale on tam udělal skvělé výsledky, fanoušci Galatasaray ho mají velice rádi, takže on si určitě nestěžuje. Ale myslím, že potenciál a talent měl na to, aby dohrával nebo hrál v nejlepších letech někde jinde než v Turecku. Jak říkal Pavel, tam, když jsem si pak zpětně projížděl teďka, že jsem psal jeden jako komentář nebo spíš takovou vzpomínku do sportu, tak jsem si zpětně projížděl ty texty, které jsem psal, vycházely v 2004-2005, tak tam se opravdu tam padala jména jako Real, Barcelona, Valencia, si myslím, že nebyla ani spekulace, že to tam bylo jako, že se oficiálně vědělo, že ho chce, jo. Ale jako Barry měl smůlu v tom, že nebo smůlu. Tam samozřejmě, když končil v roce 2004, tak končil Gerard Houllier. On tam, Barry pak byl na něj naštvaný, protože mu nedával velkou šanci trenér, takže na jaře vlastně on před Eurem 2004 toho moc neodehrál. Pak přišel Rafael Benitez, pod ním ten Milan Baroš hrál, byť asi ne tolik, jak on by si představoval, ale prostě že začínal ve finále Ligy mistrů v základní sestavě, čímž byl první Čech, kterému se to podařilo. Ale mezi nimi tam stejně jako nefungovala nějaká chemie. Vím, že mi psal jeden anglický novinář, že když Baroš dostal červenou kartu, myslím, proti Evertonu, tak on byl strašně na něj tak Benitez naštvaný, že byl nedisciplinovaný, protože měli velké problémy s počtem útočníků zdravých. Takže mu to vlastně jako vyčítal, možná až bych řekl, že mu to neodpustil a že ho proto, že mu přestal věřit, tak, že mu přestal věřit a tím pádem nebyl nějak příliš proti tomu, když Aston Villa nabídla ty peníze a zaplatila to za ně. Jo. Rafael Benitez je strašně složitý trenér, možná, že kdyby tam přišel někdo jiný, který by Barry mu víc seděl, nebo naopak, jako kdyby to byla vzájemnější chemie, takže by tam zůstal. A já si teda furt myslím, že ta Anglie byla pro ně, pro ten jeho styl, že byla lepší než Španělsko, ale jako to je pro tu jeho přímočarost, dravost a tak dále.
ale tam prostě ti dva si jako nesedli, ono se, s Benitezem je to opravdu složité, to vám řeknu všichni hráči, kteří pod ním hráli a byť byli úspěšní, tak řekli, že Benitez používá hráče, nebo on vnímá hráče tak, jakože jsou šachové figurky pro jeho plány taktické a nějaké, jako řekněme, pocity nebo nějaká komunikace, to, co vidíme u Klopa, jo, tak to tam prostě není, jo, a nebylo. Takže to v tomto případě bylo složitý. Na druhou stranu pořád si vzpomínám na to, co mi v jednom tom rozhovoru, nebo v jednom jediném rozhovoru, který jsem dělal se Stevenem Gerrardem, když jsem se ho ptal na Milana Baroše, tak většinou, když se ptáte na české spoluhráče a tak dále, tak ty hráči jsou, řekněme, mluví jako jenom v pozitivních a tak dále, tak on tam zmínil, že jako byl pracovitý, že se jim s ním dobře hrálo, ale že takhle brzo se jako nevzdává ta šance hrát za Liverpool. Že z takhle velkého klubu se, by se nemělo odcházet tak brzy, tak jako odešel Milan Baroš. Tím pádem bylo. Tohle se možná dá nasadit právě na celou tu kariéru, že v podstatě z Lyonu potom putoval po Portsmouthu, úplně nepovedeném hostování, putoval do Turecka, což z tohohle pohledu, pokud tohle Gerrard řekl, dá se spekulovat, zda to nebylo jako tak symbolika celé té kariéry, že jako v podstatě, když se přestalo dařit, respektive nedostával tolik prostoru, tak radši šel za větší jistotou. V Lyonu to mělo složité, tam byl začínající Benzema, že? A ten dostával šanci, takže to Francouz, že jo? Takže tam to mělo složité, ale on věřil, Milan Baroš věřil, že jako dělá krok kruček zpátky, jako přestupem do Aston Villa, ale že bude hrát a že si to vykope zpátky a hodně si myslím, že spoléhal na mistrovství světa 2006, že jo, kam Češi postoupili, nebo národní tým, ale tam už zase byl problém, že on tam přijel zraněný, celou dobu se vyklusával tam okolo toho a vlastně nastoupil jenom proti Itálii, fakt jako se sebe zapřením vydržel asi 55 minut, už to dál nešlo, takže to byla pro něj taky rána. Nebo bod, který to ovlivnil dál tu jeho kariéru. Myslíte, že skončil v pravý čas, anebo ještě měl na to, aby Lize něco dal? Jestli můžu navázat, bude rychle, tak myslím, že skončil fakt v pravý čas, protože jako ten věk už nezastavíte, ono je to pak i o té hlavě, jak je nastavená, nebo ne. A když jsme viděli vlastně teď ty zápasy, tak on tam přišel víc to by vyhecoval, nebo jako spíš ta jeho přítomnost jakože mentálně mohla pomoct tomu týmu, než tím sam, výkonem jako takovým. A jako pro mě jako typ hráče, který je on, takový řekněme, teďka už byl zkušený, vyčuraný, nemělo část fanoušků, nemůže přijít na jméno, protože on dokáže využít těch zkušeností, co on má, ví. Třeba Tomáš Pešír o tom tady mluvil, jak se, mluvil, myslím, s kým on to zmiňoval, nějakého stopera ligové, že se poplivali, pokousali a po zápase si podali ruku. On do toho dával spoustu emocí a občas, nebo občas, byly tam momenty, kdy to bylo přes čáru, ale nikdy to nebyla nějaká, nebo z mýho úhlu pohledu, to nebyla zase nějaká prasárna typu chci tě zranit. Prostě občas to bylo za čarou, ale tenhle typ hráče mě vlastně v té lize bude chybět, protože ono občas potřebuje takový ten typ zlejšího fotbalistu, který ale pro ten klub udělá naprosto všechno. Já si myslím, že když jste s ním v týmu, tak to musí být skvělý. Když ho bráníte, já bych ho nechtěl bránit, to musí strašně bolet a být to strašně nepříjemný, vyslechnete si svoje, ale slyšíme to nebo vidíme to i v těch nejlepších týmech, takhle to prostě funguje. A takových hráčů mně přijde, že z té mladší generace tolik už nevychází, což je škoda. Myslím si, že to přidává takový to koření té celé soutěži. Ne, ty jsi napsal, Karlí, to super, tu, jak jsem ti to psali na Twitter, tu hlášku s tím válečníkem. A fakt prostě já ho takhle si ho pamatuju a mě taky, mě bude hrozně chybět. Já ho musím říct, já mám hrozně rád, já jsem vždycky, když šel na plás, tak mě ta hra začala bavit, protože on na sebe dokázal prostě strhnout úplně pozornost a ty obránci nebo vůbec celkově ty hráči začali vlastně vnímat tu hru, jako že tam je nějaký Baroš a že jim tam překáží a že ten kouše škrábem mlátí hlava nehlava a on prostě tímhletím způsobem se dokázal třeba otevřít prostory těm svým spoluhráčům a takovýho hráče jako chce mít trenér prostě podle mě v týmu každý. Protože jako za mě. A překvapilo mě, já jsem teda vůbec nevěděl, že 27 už takhle šel jakoby vlastně rapidně dolů. Jako ne třeba výkonnostně, ale těma klubama. A to teda je pro mě hodně překvapivý a něco, lečem se to jako vypovídá, je to teda hrozná škoda, protože
Když si člověk vezme, on tam mohl být fakt, kdyby udělal nějaký krok, jo, tak se na tom vrcholu mohl ještě pohybovat klidně třeba pak do 30. I kdyby šel italská série, která třeba nebyla tak složitá, ale mohl se pohybovat AC Milan, Inter Milan, takhle si myslím, že furt mohl někde jako chodit. A vezmu si jako takhle. Je to hrozná škoda i pro ten český fotbal. Protože určitě opravdu ten Média a pan Poborský a tyhle ty hráči prostě na té úrovni vydrželi dlouho. A fakt třeba ty dva roky šli dohrát, ale on už nevím, jak kolikátý rok tady teďka v český díle zahrál. Podle mě 31 se vracel do Česka poprvé, no, pak šel ještě do toho Antalyaspor, ale pak to šel Bolka. Třeba 4 roky tady hrál. I Lille, možná. Možná i Lille. Přestávka má tam. No. A to si myslím, že je jako strašná škoda. No. Že klidně, kdyby on sem přišel v těch 33, 34 a odehrál tady dvě sezóny, zamával lidem, tak si myslím, že i pro český fotbal, i pro ně by to bylo jako lepší. Jako já jsem mě chybět bude strašně. Já mám rozená. Chybět bude strašně, protože zase, když se budeme bavit o té škatulce hráčů, na které lidi chodí, přijdou podívat, tak to je on, že? Jo, on to ní patří prostě. Ale jako mě, co se týká toho, Pavel tady zmiňoval, že jako kluk ho strašně rád se na něj díval a že mu fandil. Jsem o něco starší než Pavel, tak jako já jsem měl to štěstí, že já, když jsem přišel do sportu, mě bylo 25 a chytil jsem prostě tady tu skvělou generaci a Milan Baroš začínal, vlastně byl na vzestupu, že jo? A já jsem vlastně začal v roce 2002 jezdit do 2002-2003 do Anglie, mimo jiné do Liverpoolu, kde hrál Vláďa Šmicer, dohrával tam Patrick Berger, takže pro mě to byl prostě jak jiný svět, jo? A jak musím přiznat, že prostě Milanu Barošovi i proto, že hrával prostě za Baník, já jsem z Ostravy, tak jsem mu fandil, tu celou tu kariéru fakt jsem jako sledoval dost si myslím podrobně a myslím, že dokážu ji odhadnout nebo ne odhadnout, říct prostě co se mu nepovedlo. Jo. Tam bylo zlomový, prostě musí se brát potaz to, že on se stal celebritou během 14 dnů v České republice po Euro 2004. Ale jakože já jsem to psal, kdo to četl, tak se omlouvám, že to opakuju. Ale on to prostě, to bylo bublina, tenkrát fotbalová praskla a on opravdu ženy, jakéhokoliv věku, když jsme se bavili, jo, to je hezký chlap, to je pěkné tohle a ještě jak mu to střídá a tak dále. A pak v té době opravdu bulvár začínal mít trošku jiný styl práce, než měl do té doby. A on to, všecko se okolo něj nabalilo, on tohle to jim nahrával občas, pak jako ví se, že třeba v Aston Villa mu vyčítali, že létával domů, protože byl přímý let Birmingham, Praha, takže občas si zaletěl do Prahy, že jako mu vyčítali takový nestoprocentní prostě profesionální přístup. Víme, jak to pak bylo v reprezentaci, vlastně z jednoho z miláčků národů, on se pak stal jako velmi neoblíbený prostě nebo kritizovaný hráč, protože u něj se prostě ty nůžky mezi, to už nebudu vůbec mluvit, mezi médií a Milanem Barošem, to byla propast, že jo. Jo? Ale dělalo se to svým způsobem i mezi ním a fanoušky některými, nebo nějakou částí, a změnilo se to v pozitivnou, za co jsem byl strašně rád, potom když přišel do Baníku, pomohl Baníku tím milionem korun nebo kolik vlastně a pomohl, začal komunikovat a všechno se to, si myslím, vrátilo do tak, jak by to mělo být. To, že ho pak samozřejmě fanoušci týmu soupeřů nemuseli, nebo tak dále, to je naprosto logické, to po nich nikdo nechce, aby zbožňovali jako soupeře, jo, nebo tohle. Ale musím říct, že fakt pro mě, já jsem měl pro ně velkou, velkou slabost a díky němu jsem fakt toho zažil i v Liverpoolu a v Anglii celkově strašně moc. A tady tohle, když se bavím, tak je jenom ukaz nebo důkaz toho, jak ve fotbale je taková ta štěstěná, řekněme, rozdíl mezi velkým úspěchem a neúspěchem, ta hranice je strašně malá, protože když to vezmeme z Liverpoolu, když on odcházel, tak to podle mě nebyla jenom Aston, byla tam těch klubů, které se kolem něho točilo, bylo X, ty možná si vzpomeneš, Karel, kdo tam ještě byl, ale Aston byla tehdy vytáhla pořádný balík, snad tehdy to byl rekord, jestli se možná nepletu klubově, něco takového, řekněme. A že kdyby tehdy třeba přestoupil do týmu, kde by nebyla přímá linka na Prahu, kde by mu to víc sedělo, ten styl, tak jsme se bavili právě o tom, co zmiňoval s Dominiku, že by se vrátil na 2-3 roky někde z elitní soutěže, kde by si udělal
no ještě větší kariéru. A tohle nemá znít jako kritika Milana Baraše, ne, naopak ta jako obrovský klobouk dolů, co dokázal, protože to dokázal opravdu hodně jak pro sebe, tak pro Baník, pro českou reprezentaci a řekl bych fotbal v Česku jako obecně, protože spoustu kluků, kdy mluvil tady o téhle bublině bulvární, která tehdy bouchla respektive roku 2004, myslím, že strašně moc kluků tehdy chtělo být jako Milan Baroš, prostě nejlepší střelec Eura, zmínil z prholky, sex symbol pro kluky, myslím fakt pro spoustu kluků v mládeži, jak máš se dá, děláš si vlastně jak Cristiano Ronaldo, Messi, tak si dělal tehdy Milana Baroše, prostě tak to bylo, že jo? Protože tehdy to byl v Česku jeden z bohů, takže myslím, že v tomhle směru spoustu kluků, když se třeba rozhodovalo, jestli jít na fotbal nebo na jakýkoliv jiný sport, tak tohle mohlo převážit, takže on udělal obrovskou službu a to, co nakonec dělal pro Baník, jako, to je pro mě srdcař a to jako málo kdo by vlastně si tohle lajzl, obětoval se natolik, aby pro ten svůj mateřský klub, kde ještě navíc už v Ostravě nežije, jo? Spoustu vidíme, spoustu kluků se přestěhuje do Prahy a tím jejich, v podstatě ten vztah s tím mateřským klubem hodně opadne, ale na Milanu Barošovi to si strašně cením, že nikdy ten vztah ala Ostrava, ala Baník jako neochladl. Tam byly tam spory a další věci, byly tam ještě navíc spory, jo, s tím Baníkem, někdy tam s trenérami si nesedl, s vedením. Vypadalo to všelijak, jako stejně se vždycky to bylo bývalý, to byl no. Bývalý majitel a tam jako oceňuju, protože to, co oni tam museli jako snést a zkousnout, jo, ze strany toho bývalého vedení a byť něco prosakovalo, ale jako v podstatě udrželi jazyk za zuby, jo, to jako, aspoň z toho, co jsem teda tak jako slyšel, tak fakt jako všechna čest, že nešli do otevřené války, byť si myslím, že by veřejnost... Ne, za Šafaříka. Šafaříka. A tak zase to ukazuje. Šafaříka, pardon. Ale jako tam myslím, veřejnost by šla za ním jednoznačně. Ale zase, ale ukazuje to o tom, že jaký je profesionál. Víš, jako kdyby nebyl profík, tak to třeba vytáhne ven v té době a začne mluvit prostě nahlas a on si myslím, že prostě věděl, že třeba jednoho dne to skončí a ten Baník se bude líp a ono tak zaplať pán Borpadl. Ty si ho, Karle, mnohokrát zažil profesně. Jaký je jeho vztah s novináři? Kde se to podle tebe začalo lámat? Po té akci Radek Drulák a spol? To už bylo, tam už to jenom jako vygradovalo, tam už to šlo díl. V podstatě, když Pavel mluvil o tom Euru 2004 a o tom, jak byl hrdina, tak mě vybavila se fotka a pro mě taková ikonická jeho a účinkování jako, a toho, co se okolo něj dělo na Euru 2004, když už byl zápas podle mě před čtvrtfinále s Dánskem, tak na těch šampionátech to máte tak, že prostě jsou v základní skupiny, že jo, a tam si jednotliví novináři těch jednotlivých zemí hlídají ty svoje týmy. A oni pak, jak začnou povyparávat, tak ti novináři pak začnou jezdit a začínají se starat o to, co je takovým třeba jako hitem, nebo jo, a prostě Česko v té době samozřejmě mělo zvuk a postoupilo do čtvrtfinále, čekalo je Dánsko, a takže tam najeli tenkrát do toho sídla, kde reprezentace byla, tak tam najeli fakt novináři ze všech možných zemí a bylo tam, je tam krásná fotka, jak Milan Baroš stojí úsměvavý, obležený novinářema, jak českýma, tak zahraničníma, a prostě mluví a je to, jo, ten zájem, ale zároveň ten jeho úsměv a ta pohoda, jo, to tam všechno byla taková kombinace. Já si myslím, že se to prostě opravdu začalo potom měnit, jo, tak Blesk ho chytil, nebo některé ty noviny to byly, které ho chytili vlastně, já nevím, to nebyla, z jedné fotky nemůžete říct, že nevěrá, ale prostě nebyla to jeho partnerka tehdy, že jo, on tehdy byl s Evou Kilianovou za Svobodna, jo? A pak se to začalo řešit, pak se dělali různé, víme, že byl průšvih s tou jízdou, autem, že jo, v Lyonu přes 200 km hodně, pak byla kauza Drulák a už se to tam prostě, tam byla obrovská propast, on nechtěl mluvit, on dlouho nemluvil a když pak přišel, tak byl studenější a jakmile se někdo zeptal na něco okolo, tak byla tradiční odpověď k fotbalu dál, jo, a tak dále. Říkám, pak jsem rád, že se to změnilo. Jako samozřejmě i on udělal chyby, neříkám, že já teď nebudu hledat, kdo na tom víc udělal chyby, si noviny nebo Milan Baroš a tak dále. Mě to strašně mrzelo, protože jsem měl fakt pro ně slabost nebo tohle, takže, ale jsem rád, že se to aspoň potom na ty poslední roky, že se to vrátilo tak nějak do normálu. Jak vysoko Milana Baroše řadíte mezi střelci české, potažmo československé historie? Vysoko. Na druhé jako, místo. No, jako z pohledu toho, a když se nad tím, jako, který český fotbalista dosáhne na korunu krále střelců mistrovství Evropy. Jo, tohle
Možná mi odpovíte, jestli někdo takový byl. Já si tyju a nevím. Byl někdo nějaký? No v 34. roce na mistrovství světa. Tak. A jako vidíš, jak velký počin to je, když si vzpomenu skutečně na ty výkony toho celého týmu, ale i kooperace Dua Koller Baro, že jo, jeden vysoký, jeden rychlý. Mě to strašně bavilo tehdy ten fotbal. A teďka na ČT Sport právě běží jako záznamy těch celých utkání. Snad včera bylo Německo, předevčírem byli Nizozemci, teďka bude Dánsko, pak bohužel Řecko. Ale jako já prostě, i když, jak zmiňoval Karel, ten konec k reprezentaci, nebo respektive ty poslední zápasy se na Milana Baroše strašně pískalo, že jo, byl to takový ten hromosvod v podstatě z toho úpadku toho českého týmu, který si lidi navykli na ten vysoký standard z Euro 2004 a jak ten tým klesal dolů, tak řekl bych, s tím šly i výkony Milana Baroše, respektive ty všichni čekali, že Milan Baroš bude pořád Milanem Barošem 2004. Najednou ale už to nefungovalo tak dobře a ten hněv fanoušků směřoval právě na něj i z toho důvodu, co zmínil. Otevřela se tam v podstatě ta mezera mezi novináři a Milanem Barošem. Viděli jsme to u Jaroslava Plašila, který se příliš nebavil, myslím, s novináři. A taky jako byl to takový, jako řekněme, možná jak nedostával stolik informací o tom, takových těch pozitivních rozhovorů, tak možná si ty fanoušci to brali jako nějakým způsobem nějakou nedůvěru nebo v podstatě nerespekt, nevím, jak to tehdy bylo vnímáno. Já jsem i v té době, kdy se třeba Milanu Barošovi tolik nedařilo, ho pořád obdivoval v tom směru, co pro tu reprezentaci dělá, že je. A v podstatě, že i dře, i když přesto cítí tu jako nenávist, bych řekl v některých momentech z té tribuny. Takže já ho řadím. V podstatě já si nepamatuju ty starší střelce, že jo? Já si pamatuju od nějakých, co asi pamatuju, 96. mistrovství Evropy si tak pamatuju tak lízle a výrazní z reprezentačního pohledu je právě pro mě jako nejvýraznější Euro 2004, takže pro mě je to s Janem Kollerem, pro mě osobně, co jsem zažil, top střelec nebo top útočník pro mě v reprezentaci. Ne? Jan Koller, když končil, tak vlastně řekl, že ten jeho rekord brzy překoná, nebo když udělal... Že... Ano, když skončil, takže řekl, že ten jeho rekord brzy překoná Milan Baroš, ale nepřekonal jednak částečně i z toho důvodu, co mluvil Pavel, že ta kvalita okolo něj už taky nebyla potom tak vysoká, aby udržel tu rotaci a teda ten průměr a taky, aby taky prostě on neměl všechny ty období úplně úspěšné jako fotbalově, takže i proto ho nepřekonal. Ale vysoko. Jako. Já jsem prostě zbožňoval ten jeho styl. Někdo sice říká, že ho, hlava dolů a bum bum a jestli se to k němu odrazí, ale prostě to, když si spustíte právě ten zápas s tím Nizozemským, který teď běžel, když se podíváte na ten první gol, na 1-2, na ten vlastně kontaktní, jak on tam prostě prošel, že hlava, nehlava, tank. Ono se to aj občas se toho neodrazilo, nebo tohle, ale prostě to bylo. A pak ten gol, tím myslím, co vypracoval pro Jana Kollera a pak ten jeho na 2-2, prostě tak to. Já si tady trošku přihru polivčičku, ale my máme, zítra nám vychází v tom dílu přímo z kabiny ten díl s Martinem Jidánkem a on tam hodně, jsem se hodně na to ptal, jak to vypadalo na tom Euro 24, jakým způsobem oni tam jeli jako a on tam i popisuje tu roli jakoby Dina Kollera a Melana a je to je prostě neuvěřitelné. On co tam vyprávěl prostě, já jsem na ně koukal jako, že jsem tomu až chvilkama nevěřil a opravdu prostě oni tam jeli s čistou hlavou, jak ty si říkal, strašně pozitivně naladěný. A já si myslím, že právě i ten Milan, i ten Dino, jakoby tímhletím způsobem hrozně ty jejich výkony a vůbec ty jejich čísla, díky tomu šly nahoru. A přesně jeden vypad a ten Milan se vlastně prakticky ani neměl šanci, podle mě, dostat na stejnou úroveň v reprezentaci, jako když tam prostě okolo něj běhlo takovýhle hráčů a takovýhle servis mu tam dělali. Ale jako za mě prostě on fakt, já nevím, já si ani nevím, Patrik Šik je jiný hráč, já tam nevidím, možná jako Zdena Ondrášek, ale tomu je 30, ten už jakoby, jo, musíme prostě hledat další kluky a já doufám, že znova nějaký takovýhle kluk jako Milan Baroš bude, protože zase ten fotbal to potřebuje a teď jsem četl zase rozhovor s panem Hadamčíkem a on tam jako taky říkal, že vlastně jel někam do Pittsburghu za Jardovágrem a čekal nebo chtěl udělat z Milana Baroše to samý. A že vlastně řekl, ty prostě budeš od zítra hrát každý zápas, i když se ti nebude dařit, tak znova nastoupíš. A tohle to možná jako my Češi třeba neumíme. Já nevím, jestli je to pravda nebo ne, protože furt mám blíž k Wernerovi Ličkovi než panu Hadamčíkovi, ale jako já si myslím, že tohle to my jako česká povaha moc neumíme, ale je to potřeba udělat z těch mladých hráčů, kteří jsou třeba opravdu dobrý, je vyčuchat a udělat z nich tu megastar a podržet. Takhle jako podržet je a prodat je za velký peníze někam
A ne, že jako člověk odehraje, ale 3-4 zápasy dobře a pak ho koupí Sparta. No, to je za mě prostě jako špatně, nebo Slávě, to je úplně jedno. Jestli můžu navázat veselou historikou z natáčení na to, o čem teďka mluvil Dominik. Alois Adamčík je vždycky jako špatně nesl, když se mluvilo o Milanu Barošovi a vyjadřoval se k tomu třeba Werner Lička nebo tohle. On vždycky zmíní to, že kdyby nebylo jeho, tak no, ten by ho nenechal hrát a tak dále. Já jsem kdysi, a myslím, buď to bylo před Eurem 2-4 nebo před mistrovství světa 2006, když jsme dělali v rámci seriálu vždycky dvou stranů a byl rozhovor a pak nějaké povídání s lidma, kteří se třeba podíleli na růstu toho hráče a tak dále. Tak já jsem do toho jednoho textu jsem používal, myslím, hlasy Wernera Ličky a Bohumila Páníka a v té době nevolal jsem Alojzi Hramčíkovi mimo jiné proto, že on tenkrát trénoval Spartu hokejovou, jestli se nepletu, a měl playoff se Sláví, tam to bylo tenkrát derby. Já teď nevím, jestli to bylo v finále, to ti, co jsou Spartani Slávy, si tak to vědí, nebo tohle, ale šlo to do 7. zápasu. No, a mě v ten den toho 7. zápasu, to už vyšlo, ten článek, a přišel kolega z hokejového oddělení a dal mi telefon, říká, pan Hramčík se chce s tebou mluvit. Tak jsem říkal, dobrý den, já ho teď nebudu jako imitovat nebo tohle. A teď začal, jak můžete dát prostor takovým lidem, když oni, kdyby nebylo mě, tak by prostě ho nehráli nebo tohle. A já jsem si to vyslechl a já mu říkám, jako já tomu rozumím, pane Jomčíku, a nezlobte se, já jsem ho nevolal proto, víte co, já jsem si říkal, má před sebou 7. zápas, jo, nebude mi chtít asi odpovídat na věci okolo Milana Baroše. A on mi říká, já vím, že bych se měl na to soustředit nebo tohleto, ale mě tohleto naštvalo prostě. Myslím, že Sparta vypadla potom. Vypadla. No a když jsme u Alojze Hadamčíka, potéž mojeho bratra, tak označil bys Milana Baroše jako největšího baníkovce historie? Tak ono se to strašně špatně srovnává, jako co se týká trenérsky, tak to bude Evžen Hadamčík určitě. Prostě byl i zvolený, že jako nejlepší trenér baníkovské historie. Ale tím, že už je to nějaká doba, tím, že prostě ten Milan Baroš byl vidět, že týden co týden, prostě ví se ta stopa, jakou tam zanechal, tak v tuhle chvíli bych asi, byť nemá mistrovský titul s Baníkem, tak jako co se týká takového... Tý image, jako. To je image, tak, jako to je značky. Dneska prostě, když je, to je to samý... Baník rovná se Baroš, i když vlastně on tam hrál krátce, že jo? Jo. Před odchodem do ciziny hrál krátce, vrátil se do turbulentních časů, jo, ale taková ta... Takže co se týká výsledku nebo úspěchu, tak ne, ale co se týká jako propagace značky, nebo ne propagace v tom klasickém slova smyslu, tak jako opravdu... Milan Baroš rovná se Baník Ostrava. Hele, Tomáš, to samý, jako když řekneš box. Kdo si jako mi přijde, že nejvíc propagoval box, Rocky Balboa. Víš? A přitom je to jako úplně fejková jako osobnost a prostě za mě, jako když řeknu prostě Baník, tak Milan Baroš. Já tam nevidím jako moc. Jo, je to pan Daněk a tak dále, ale zase to je o tom, že my jsme třeba mladší, takže jakoby nevidíme tak daleko v úzovkách. To byl můj hrdina, Václav Daněk. Jo, ale jo, můžeš se bavit o Wernerovi, o Daňkovi, ale prostě pro tu generaci, jako jsme asi my dva, Pavle, tak si myslím, že prostě Baník Ostrava, Milan Baroš, přesto co jako nejde nic, žádná jiná cesta. Až si Milan Baroš utřídí myšlenky, co chce dělat, jestli vůbec něco bude chtít dělat, ale počítejme s tím, že ano, že ho to nějakým způsobem donutí, tak myslíš, že to bude něco okolo fotbalu a třeba i v nějaké vyšší pozici ve Viganticích? Myslím si, že to bude okolo fotbalu. Zároveň doufám, že to bude okolo fotbalu a přeju mu to, aby si to našel. On si teď samozřejmě rád odpočine a tak dále. Ale a Dominik to bude vědět určitě i od hráčů jiných, prostě kteří končili. Jako teď ho čeká strašně těžké rozhodování, protože ten přechod pro takové hráče není vůbec jednoduchý. Jo. A jako za sebe rád se spletu, nebo tohle, mě jako Milan Baroš, nemyslím si, že by měl ambice trénovat třeba, nebo že by to bylo... On to sám řekl, že asi ne. Že jo, tam jako vidím v něm prostě tu ambici jít do funkcionářské pozice minulý týden, nebo při posledním podcastu to zmiňoval Tomáš Pešír, to je strašně dlouhá cesta.
A ne vždycky se jako povede nebo pomůže, když by mu dali hnedka nějakou funkci, ten jako ty hráči si musí opravdu zžít s tím, že se všecko dělá jinak, nebo že to funguje jinak, že ta pracovní doba je jiná, že jo, prostě to jsou všecko úplně jako příliš velké změny, takže trošku se bojím, je strašně blbý slovo, ale spíš mu přeju, aby našel opravdu to, co ho bude bavit, protože je mi líto, že vícero hráčů třeba z generace 2004, jo, jakoby nevyužilo ten potenciál, ty zkušenosti nebo to, co mají. Nějak by prospěch, je to jejich svobodná volba, to já jim neto. Ale spíš mi to jakože že mrzí. Ještě bych, jedna věc. Otázka je, jestli tyhle ty kluci, jako jestli ten zájem mají, ale teď se jim do toho prostředí nechce, protože ví, jak funguje. A druhá věc je, jestli třeba nemají, jakože jsou hráči, kteří řeknou, hele, já z toho prostředí chci úplně pryč, i když byl třeba výborný fotbalista, tak ti řekne, hele, já se v tom prostředí úplně třeba jako necítím dobře, takže odcházím pryč, ale navážu na tebe, já bych třeba Milana Baroše viděl úplně optimálně třeba nějakého asistenta jako v reprezentaci, nějakému hlavnímu trenérovi, který by byl, jo, on nemá ambice trenéra, a nebo nějakýho, jak je teďka hodně populární v hokeji, takový ten skills coach. Jo. Ale prosím, myslím si, že jemu by to vyhovalo v tom, že to není furt, že by mohl si dělat v úzovkách, co chce, ale když už by byl prostě jakoby nějaký sraz, tak on by si těch 14 dní, týden, 10 dní našel. A podle mě takovýhle člověk tě v kabině tak dokáže zblbnout, že prostě tohle si myslím, že by mu sedělo úplně ze všeho nejvíc. A pomohl by tím... Zase budovat třeba u 21, u 19 a takovýhle kluci, kdyby ho viděli, já ti říkám, ty by ho hltali, nebo aspoň já si pamatuju, že jsem přijel na represor z 21 a já jsem měl za vzor Petra Koubu. On mě trénoval. Já přijel na sraz a on mě trénoval. Počkej, ale mě bylo 10 nebo nevím kolik let a já měl copánek. Já přijel ke Strejdovi a on mi říká, má ho Kouba? A já říkám, nemá, tak mě ustřih. A pak jsem šel na Spartu a on jednou měl nějaký zranění, že si zlomil nohu někde, že spadl ve vaně. Jo, to se říkalo, ano. Já jsem se tě chtěl zeptat, jestli jsi taky padal ve vaně. Nepadal. No? To, ale se no to a pošlouke, smáli, ale zaplať pámu, že spadnul, že měl nohu, protože já jsem šel na Spartu a on si se mnou plácnul. Počkej, já týden si neměl ruku. Týden jsem se neměl ruku, normálně říkal jsem, touhletou rukou mě prostě poplácal Petr Kouba. A já věřím, že takýmhle způsobem on by mohl dávat jako ty ať už rady, ať už prostě přístup a říkám, on dokáže si ho představit, že by hráli nějaký přátel nebo kvalifikační utkání se Slovenskem, jak on by tam hecoval ty kluky. Jako, za mě úplně optimální. Musel by asi nějaké trenérské věci si to, ale to je to, o čem se bavíme, vlastně to, co ty říkáš, je, že by zúročil to, co vlastně nabral a to, co mi třeba mrzí u některých hráčů, že se jim to pak, nebo že se rozhodli, nebo ne rozhodli, že to nedávají dál. Jo. Na druhou stranu fakt je to strašně těžký, ty přechody a bavil jsem se o tom s Petrem Čechem a on vlastně to zmiňoval, když jsem se jako postižoval, proč tady ta generace okolo něj třeba tak není silná v trenérských a tak dále, říká, jako vemte si, že, nebo vemte si, že 20 roků kluci dělali se bojovali o to, aby se dostali na vrchol. A najednou teď si má představit, že musí začít, ne každý dostane hnedka trenérskou roli, já nevím, Josef Chovanec šel trénovat a hned trénoval Spartu, že jo? Nebo někdo měl, i další trenéři měli takové štěstí, někteří museli jít jako po kručkách. A ne každý je v té chvíli tak, jako, že si představí, co by ho čekalo, co by musel obětovat, zase po letech, kdy obětoval se jako hodně fotbalu a samozřejmě, že díky tomu sklidil jako ovoce, nebo že si vydělal peníze a tak dále, zajistil rodinu, ale když vidí, co by ho muselo čekat na té cestě, velmi nejisté, tak prostě radši si vybere jiný směr. Jasně. Řekněme, pohodlnější, ale já znovu říkám, já to nesoudím, jen je to... Jen doufám, aby on si vybral tak, aby byl spokojený. No. Proto já si myslím, že třeba ty hráči, který mají třeba trenerské ambice, bývalí hráči, tak úplně za mě ideální začínat nějaký 17, 19 a dorost, jako je to v cizině. Že aby nekecal Žerat, nebo tyhle ty hráči v Liverpoolu taky šli. Jako Chelsea by do, mají hodně Chelsea těch bývalých hráčů. 17, 18, 19, juniorka a tak dále. No. A kdo jakoby tady ty, že nemá, a takyhle třeba Milan Baroš fakt jako nechce už začínat od nuly, tak si myslím, že za prvé jemu bude hrozně chybět kabina. Já si myslím, že klub, který miluje partu, aspoň co já jsem zažil, tak miluje partu a já jako dlouho to bez ní nevydrží. A tak mu dopřejme to,
že bude v úzovkách bez licence nějaký velký, ale on ti do toho může přinést úplně něco jiného, co třeba člověk, který je nabiflovaný a tak dále, ti do té kabiny fakt jako nepřinese. Tak, ale využij to maximálně prostě z něho, pokud o tobe mý zájem a bude se ti do toho fotbalu vrátit, tak tu z něj vymačkat. Já už to zakončím, jenom mě napadlo, jak jste zmínil, Karla, jak ten přechod je těžký, ono vlastně štěstí v neštěstí, může být to, že Milan Baroš už dlouhodobě laboroval s nějakým zraněním, se dával na lavice a myslím si, že nebyl to takový ten, řekněme, hraješ a prostě řekneš stop, ale bylo to takový, že už úplně pozvolná cesta k tomu, kde on se podle mě už viděl, hele, bude konec kariéry, myslím si, že měl spoustu času v tomhle směru zamyslet se nad tím, co bude dělat, teda možná, nevím, třeba to tak vůbec není, ale v tomhle směru třeba tím, jak se sedíš jako ty zápasy na lavice, tak přemýšlíš, jo, co bude, víš třeba, že už bude konec, tak přemýšlíš. Třeba přemýšlel si pavečer na pivo. To je taky možný. A ta třeba to tak skutečně bylo, jo. Kam skočím, komu napíšu. Jo, je to možný. Ale tak jako v tomhle směru si myslím, že ten, jako ten spád nebyl úplně takový jako z toho vrcholu, ale byl tam jako, řekněme, takový jako mírnější, pozvolnější. Já doufám, že přemýšlel tak, že přemýšlel na tou hrou, co by udělal jako trenér a jedno se to v něj zlomí a půjde trenér. Pro Milana Baroše skončila kariéra, pro Pardubice zase působení ve druhé lize, jelikož si zajistili postup mezi elitu a účast v předkolech pohárů má zase Liberec. Tak Karle, v čem Pardubice tak vynikali, že si ten postup do první ligy dokázali vydobít vlastně stylem start cíl? Vynikali tak určitě podle těch výsledků i to bylo vidět, že prostě měli dobrou, měli to postavené na defenzivě, na zkušené obrané čtyřce, která tam si myslím, že je víceméně jako je tam delší dobu, zatímco na ofenzivních pozicích se to víceméně, nebo na krajích hodně se to měnilo, protože tam chodívali hráči na hostování, pak se někteří se pak vrátili, nebo přišli zase jiní, jo, například vlastně Kohut byl dlouho nejlepším střelcem, nebo druhým nejlepším střelcem Pardubic a to už nehrál vlastně několik měsíců, protože se vrátil do Slovácka. Jo, takže oni si uměli najít tady ty mladé, hladové hráče, Hlavatý, jo, který tak byl jednou z největších hvězd vlastně druhé ligy, ale ten základ měli postaven na defenzivě a vyhýbali se jim nějaké výkonnostní jako propady nebo nedostatky. To, co vlastně potýkalo se Brno v průběhu podzimu větší části, že jo, tak to se Pardubicím vyhnulo a Brno, byť hrálo na jaře, myslím, z toho, co jsem viděl, tak jednoznačně nejhezčí fotbal a jako hezky se na něj dívalo, tak už to prostě nezvládli dohnat. Takže ta konzistentnost těch výkonů a jim asi na to měl asi největší podíl. Jako Pardubicím se podařilo trefit, řekl bych, i ty hostování, který zmínil, zatím to byl Kohut, nebo to byl Hlavatý, přišel Zivčák, povedlo se přivez zimně Evertona a skvělý tah, a to budeš možná Dominiku, ty na to, nebo možná určitě, přivedli do branky Boháče, že jo, který když tam přišel v zimě, 7-0, 6 inkasovaných branek z 13 zápasů. Samozřejmě není to jenom jeho zásluha, ale celkově signál toho, jak ta defenziva skvěle fungovala, a pak je tam postava Jana Jeřábka, správce hřiště, který jako hraje, je to kouzelný příběh, když vidíte furt, že týpek jako v podstatě z divize se dokáže probojovat do první ligy. U něj teďka jsem viděl zápas, jak hráli s Vyšehradem a vzpomněl jsem si, myslím, že to bude znát většina lidí, co hrálo někdy nějaký nižší soutěže, vždycky tam máte ty zkušený hráče, který mají Adidas Mundial nebo World Cupy. A přesně on má na tom defenzivním záložníkovi měl ty Adidas World Cup. Není to reklama, ale přesně jsem si na to vzpomněl, jak máš takový ty nejzkušenější. Já kopačky potřebuji, kde by se jako měli, tak ať mi pošlou. Ale když jsem ho viděl, tak jsem si vzpomněl fakt na takový ty týpky, co jako už jsou tak jako ke konci kariéry, anebo ty zkušený borci. A ty už jako neřeší bílý, červený. Mají ty černý jako klokaní kůže, klasický držáky, který byli v 90. letech a tohle hrají. A když jsem ho viděl, jak v tom hraje, říkám, jo, to je zkušený pardal, přesně tak. Ne, ale abych se vrátil. Jako i v jeho pozici, když si vezmeme, on defenzivní záložník má 8 branek a Hlavatý, jako podíváme se do toho seznamu předchozích angažmá, nikdy nějak gólově nevylítával. Najednou má snad 14 branek a v těch zápasech je vidět, jak byl živý. Jako celkově to trio, ještě s Jeřábkem, Hlavatý a Solil, bylo vidět, jak tam skvěle rotují, ta zadní řada byla spíš jako zkušená, předek byl dynamičtější, kouknout se na Pavla Černého,
vele zkušeného hráče, nevím, jestli je to úplně ligový hráč postavou, a, ale no, to vem čert. Každopádně ještě jednu věc, kterou bych řekl. Třeba jsem čekal, když se na to podíváme, Pardubice patřili do nějaké širší špičky dlouhodobě druhé ligy, ale rozhodně nepatřili mezi favority. Přesto ten podzim zvládli skvěle, začalo se mluvit o postupu a nabízelo se, hele, je to nečekaný umístění, takže by mohly být takový ty lehký propady, třeba přijít zápas, který bude špatný, ale když se podíváme na to jaro, to je samá zelená, samý výhry, plus jenom dvě remízy, a to byla Líšeň a Hradec Králové, kdy Brno mělo snad asi jedinou možnost, kdy se mohlo cvaknout na Pardubice skutečně nablízko. Ale to z tohohle pohledu je pro mě ten výkon Pardubic obdivuhodný, že si udrželi tu konzistenci a nepřišel žádný propad, i když se ten tlak zvyšoval na to, aby prostě Brno zlepšovalo výkon, jak zmínil Skarle, a snažilo se dohnat. Přesto Pardubice se nedostali nikdy do takové té krize, že by najednou, hele, úplně jsme v háji. No. Ještě jeden faktor, navzdory tomu nahuštěnému programu, o kterém se vědělo, nebo co jsme viděli, tak oni opravdu ta základní jedenáctka, čtyřka se neměnila vůbec, pokud základní obrana čtyřka se neměnila vůbec. Mm. Čelůstka, Šejvl, Toml a Prosek vpravo. Jo, pak samozřejmě Jeřábek, když mohl, Hlavatý, Solil, a občas se to měnilo na křídlech, jo, Everton, Pfeiffer nebo Zivčák, jo, a nahoře vlastně, když mohl, nebo většinou byl střídaný okolo 60. 70. minuty, tak Pavel Černý. No. Takže jako tohle tomu přispělo, pak samozřejmě jako byli silní, dá se říct, že Pardubice byly silné po všech stránkách. Po všech stránkách. Pardubice nemají vyhovující stadion pro první ligu. Původně chtěli hrát na Žižkově, to jim nebylo umožněno. Teď existuje smlouva o smlouvě budoucí s tím, že by nejspíš měli hrát v Mladé Boleslavi. Přesto, Dominiku, je to správně, že vlastně postupuje tým, který nemá svůj stadion a bude hrát jinde? Je to taky dost nešťastný. To je, za sebe říkám, že to je dost nešťastný, protože vlastně ten tým, který má přijít do ligy, by fakt měl přinést oživení. A tady mám strach, že jako ty Pardubice moc to oživení nám nepřinesou. A to teď nemyslím herně, ale jako opravdu prostě ať už zblázenýma fanouškama. Vidíme to prostě v těch cizích zemích, když ten tým z té nižší soutěže postoupí do vyšší, tak vždycky většinou mají vyprodáno, jo, teď prostě všichni se tam těšejí, protože prostě, jo, je to takový, je to něco novýho, nového. Jo, a teďka jako když si vezmu, že Bohemka pojede na zápas s Pardubicema do Boleslavy, no tak já ani nevím, co si pod tím mám představit. Přijde tam 700 diváků a prostě za mě je tohle, to je špatně, to by se s tím mělo něco udělat, a dneska jsme v 21. století, kde prostě už by ty týmy, ať se na mě nikdo nezlobí, tak kdo chce hrát první ligu, tak prostě na to musí mít stadion, infrastrukturu a tady ty věci. Vím, že i za Ivana Haška už byly nějaký ty stadiony 2020, nebo kolik to bylo, nebo já, 2010 možná. Dřív, ale tam se říkalo hlavně té umělá tráva, osvětlení a tak dále. No, a dneska jsme v roce 2021 a postupuje nám tým, který nebude hrát doma, protože nemá stadion. Jako je to, za mě to je obrovská chyba, a vůbec, že o tomhle tom prostě se jakoby tady musíme bavit. Za mě to je prostě nešťastný rozhodnutí. Ztrácí to ten efekt toho kouzla, to, co říkal Dominik přesně, jo. Když já mám rád příběhy, mám rád, když je něco, co rozbije takovou tu klasiku, to znamená, ne, že bych měl vůči Zbrojovce něco nebo Dukle, ale pro mě, já tě ještě jenom zastavím, mě to totiž vniklo teďka do hlavy. Já jsem četl rozhovor s trenérem Pardubic a on řekl, těší se na Spartu, na Bohemku, na Slávy, všude se těší. Zeptejte se kohokoliv ze zbylých týmů, jestli se těší na zápas s Pardubicema. Nikdo vám neřekne, v Boleslavi, nikdo vám neřekne, těším. Kdyby měli Pardubice stadion pro 5000 lidí, útulnej, hezký stadion, a všichni věděli, že tam půjde, tak všichni ti řeknou, jo, těším se, je to něco nového. Já jsem se k tomu chtěl dostat, ale navážu na to plynule. Já jsem zažil, když postupoval tehdy Synod, když postoupil do ligy, udělali jsme takovou tříčlenou výpravu z redakce, z pražské redakce, a jeli jsme do Uherského Hradiště, nebo do starého města Naši Ruch, jo. A prostě to byl fakt jako svátek pro ty lidi. No. Tam se ta reportáž, tam se to psalo samo, jo, protože jo. To bylo úžasný. A
tohle bohužel, o tohle přijdeme, jako myslím, přijdeme obecně, že jsou takové příběhy o tady ty věci, kde se to, nebo takový ten entuziasmus, ten nový náboj, něco takového občerstvení, tak to tam nebude, protože možná tam přijde na první zápas někdo, možná ještě na ten druhý, když bude dobrý los a přijde ale tam někdo. Ale furt tam budeš vidět logo Boleslavy, furt tam budeš vidět trávu cítit Boleslavy a furt přijedeš velká, do města a ta cedule Mladá Boleslav. Prostě když bys jel do těch Pardubic, tak věřím, že už i ty klobásy a všechno okolo normálně ucítíš při příjezdu do Pardubic, tak ucítíš, že prostě tam jako má to že úplně jinou šťávu, že je něco novýho. Jo, že ty fakt někam jedeš a věřím tomu, že 80% hráčů v první lize vůbec nikdy v Pardubicích nehrálo. Takže by jeli a koukali, kudy se jede, jak se jede na stadion. Tady už prostě to, říkám, za mě to je hrozně jako hrozná škoda. Hlavně to máš vidět z pohledu pátý kolo, třeba se ti nepovede prvních pět kol, kolik lidí ti tam zase pojede. No, navíc, bavme se o tom, nebo to je realita, Pardubicích není nějaká obrovská základna fotbalových fanoušků. Takhle by ti tam mohli přijít, hele, tak se půjdeme podívat a najednou tě to zaujme, začneš budovat ty lidi kolem a kolem. Já v tom vidím jako pozitivum je to, že ten stadion se tam alespoň postaví, jo, pravděpodobně. Jo. Ale jsem spíš na tvý straně a vzpomínám si totiž velice živě na případ Znojmo, že jo, který bylo na tom úplně stejný. A to hrálo v Brně, který si myslím, že Znojmo Brno, když ono to tak podobně asi časově. A pamatuju si, do dneška jsem se tam byl kdysi dívat na Spartu a už to asi možná nikdy člověk nezažije v Brně, ale kotel Sparty řval fandí celý Brno a z kotle se ozvalo Sparta a řekl bych tak, 60-70% stadionu se ozvalo Praha. A tohle se mělo Brnem, protože na Znojmo tam nikdo nešel. Šli se tam podívat jenom diváci, jako diváci, co se šli pojít na Spartu. Znojmo jim bylo vlastně tak ukradený, fanoušku Znojma tam bylo minimum. A Spartani, kteří lidi, co fandí Spartě, co jsou v Brně, plus Spartani, kteří přijeli. Jako i to vyjádření jako toho vedení, že ti řekne, že prostě jako šlo rok za rokem, jako rok po roku, prostě kruček po kručku. A podle mě, jako i v zimě, si dobře, i když byli první, druhý, tak si měli říct, hoši, prostě nemáme stadion, co tam budeme dělat? Tak počkáme ještě třeba, jo, ale zase na druhou stranu taky čekat, víš, že třeba příští rok už ti to třeba nedopadne. Ale říkám, měli bychom, prostě já si myslím, že v dnešní době bychom měli jasně mít nastavený pravidla, kdo tu první ligu může hrát, za jakých podmínek, protože hrajeme fotbal prostě ještě dneska 15. prosince, nebo 12. prosince a... Ale to se možná bavíš o tom tématu, kolik účastníků by mělo být v první lize, že jo? Tak to už je ale, jiný téma. Ale jako myšleno tak, že jo, že ty stadiony je málo. No, a, další věc je samozřejmě i herní, myslím, že pojďme se, když Opava hrála taky, jo, na začátku hrála v Brně, než zrekonstruovala trochu a ty výsledky byly mizerné, prostě domácí prostředí. A dneska ti každý i s 30 cm trávou. A dneska ti každý, řekne, že nepřeje nikdo, hráči ti řeknou, já se modlím a dnes se stoupí Opava. Protože tam chtějí jezdit na fotbal. To jsou tam fanoušci, i tam fotbal tě baví, je to blízko, tohle, jo. Dobrá atmosféra, tak všichni ti řeknou tohle. Jo, ale já to cítíš tady z pohledu třeba fotbalový fanoušek jako obecně. Jako, když na to koukáš. Já bych se třeba jel do té, a jako myšleno, třeba kdyby ten stadion v těch Pardubicích byl, tak se tam pojedeš podívat. Prostě nikdy, jak jsi říkal, nebyl z Pardubicích, tak se tam pojedeš podívat. A ještě to je další věc, co mě napadlo ve spojitosti se Znojmem. Ono taky nemáš ten stadion, když za rok spadneš, tak budeš mít stadion na druhou ligu a podívejme se, kde je teďka Znojmo, že jo? Tehdy měl obrovský lauf a teďka Znojmo zachraňují vlastně vlastní hráči a trenéři, prodávají se tam šály a smrdí to tím, že Znojmo padne snad do okresu nebo do kraje. No, ale tak tam byly jiný. Ale jo, jako samozřejmě Pardubice jsou na tom finančně o poznání jako zdravější celek. Ale jenom je to taková ta ukázka, co se může jako stát, víš? Že teďka stavíš stadion, ale potenciálně na co ho stavíš? Na to, že se trváš. Ale ten kádr, když se na to teďka podíváš. Já si myslím, že jejich jako cíl byl mít i takový stadion i pro druhou ligu. Nebo chtěli mít stadion a tam to nebylo podmíněné, že na první ligu, jo, ale že chtěli mít důstojný stadion třeba na druhou. Ale to mají pro 3000. To jo, ale jako, jak je otázka, jak tě to finančně ovlivní. Víš, zase spadneš do druhé ligy, okamžitě ten zájem fanoušků a aby to ne, jako ten tým pak jako nesrazilo, že najednou předvedl velkou investici, ztratíš první ligu. Takovýhle klub byl na Slovensku Myjava a hrozně tam si přijel, hele, a to taky, tam byly korbáčiky, já si pamatuju, jsme navrhali první kolo z Banskou Bystrici, vyhráli 1-0, no sláva pro nás, vidím, mladý tým, hele, ale to tam bylo, to bylo nádherný, to byl stadion pro 3000 lidí, bylo tam 2,5, bomba, prostě bomba, to tě baví, a je jedno, jestli je tam 20 nebo 2,5, ale máš stadion, je plný,
Hotovo, basta. No, však samo. A ať si postaví stadion, jako Pardubice, prostě teď je to velký město, je to hokejový město, ale věřím, že ty 3000 by se tam prostě našlo. Když, i na druhou ligu. Když promiň. Úplně odbočím, není to vlastně trošku paradoxní, že buďme tedy realisté a doufejme, že se to tedy postaví v Pardubicích. Není to vlastně trochu paradoxní, že se to v Pardubicích postaví a v Hradci doufají o stadionu tak 20 let a nepostaví se? Já ale skočím. Ono, když se podíváš na tuhle problematiku, nejenom tady v tomhle oblasti jako Hradec, Pardubice, ale vidíš to v celé republice, jak se tady jsou problémy postavit stadion. Teď jsme tady zmínili Brno, jako když se podíváš, jako kolik Brno mělo maket stadionů jako nových v Lužánkách, na výstavišti, na Srbské a realizace je zatím nulová. A to myslím, že obecně specialita Brna na všechny druhý možný stadionů, co se tam naslibovala teďka vláda a co se naslibovalo předchozí vedení a stejně nic nevyrostlo, tak to je, abych řekl, že to je takový jako obecný problém Česka, nejenom tady téhle oblasti Hradce a Pardubic. No ale je ti jako do okolních zemí jako Polsko, no. Německo, Rakousko, do druhé ligy, jak tam vypadá stadiony, i do třetí ligy. Jasně, ale třeba příklad Karviné, to je stadion, který jo, z 5000 kapacit, naprosto pro potřeby tady těchto, teď budu mluvit třeba o Pardubicích, jo, naprosto dostačující. Jo, takže... No to říkám, podle mě my tady v Čechách... Ve stavě klece. Ale to bacha, tam je koronavir dneska. Ale jo, je to tak, je to prostě, já úplně ty detaily, ono je to, víte, jak to je v tom Hradci, tam už zastupitelstvo toho, co vlastně, no, pak to zase zrušili, pak tohle, jo, takže my věřím, že oni jsou tam z toho nešťastní, jo, město nebo velké město, které by si prostě nějaký důstojný stadion určitě zasloužilo, no, je to, všecko je v tu chvíli, nebo nejenom o penězích, ale ty peníze v tom Hradci hodně velkou roli, akorát nevím prostě za jak dlouho se dá postavit fotbalový stadion, aby mohli si případně na druhou stranu, hrát, já si vezmu, ve Španělsku jsme měli, pro, když jsem byl v tom Badachozu, tak to mělo pro 15 nebo 16 tisíc a to byl jenom beton. To byl jenom beton a na to namontovaný sedačky, to nemělo ani střechu, ale protože tam furt svítilo 35 stupňů, bylo sluníčko. Ale na druhou stranu, jako taky tak nechtějme. A když budeš chtít stavět nový, tak asi, aby to mělo třeba s nějakým zázemím, aby stavět pro najímat. Já vím, ale oni do toho chtějí stavět, a teď nemluvím o Pardubicích, ale jsou týmy, kdy to chtějí naskládat hotel, jasně. Diskotéku, chtějí do toho dát, já nevím, restauraci, nákupní centrum, no tak pak se divíme, že se to staví tak dlouho. Kurňa, postavme betonový ty, dvě střechy a jedem. No a tak to využití máš pak jenom na fotbal, zatímco to... Tady ty bojuju za fotbal. Já vím, to dobře dělám. Když se ještě vrátíme k té herní stránce, tak okolo jakého místa si myslíte, že se Pardubice mohou v příští sezóně to pohybovat? To bude rychlý. Já odhaduju, můj tip je, možná klidně to můžeme udělat, já si myslím, že v zimě budou mít 7 bodů. 7 bodů. Za půl sezóny. Protože tam prostě bude hrát to, že odejdou jim hráči z toho hostování, nebudou tak silní v zákulisí a nebudou mít kde hrát. A opory jejich, na, ať je to při vší úctě, tak na ta kvalitu na první ligu, nevím, jestli už jako ještě mají. Jo? Ty jejich hlavní opory, myslím, jako Pavel Černý a tak dále. Ale říkám, já Pavla Černýho znám hrozně dlouho, mám rád super kluk, ale jako, jestli bude napadat rozehrávku Plzeňu, tak se na to pojedu podívat do té Boleslavy. Tak ty to můžeš říct takhle, protože se s ním znáš, jo? Já bych si takhle nedovolil, ale mladí kluci, co tam hráli, co to oživovali, se vrátí do svých klubů, jako dokončí mostování. A pak tam máme nějaké opory, které už jsou v nějakém věku a které zatímco na tu druhou ligu to stačilo, tak prostě si to nedokážu jako v té první tak nějak představit. To znamená, je čeká jako zase velké a teď posilování. Máš na to peníze, anebo budeš se podepisovat na hostování. Takže lepíš tým v chodu, v průběhu, tohle. Narušíš nějakou třeba i nějaké klima, kabiny a tak dále, vytváříš půlku nového. A té první lize na tebe nikdo čekat nebude. A hlavně máš 4 týdny dneska nebo 5 týdnů do začátku první ligy. Jo. A nikdo na tebe čekat nebude. A na to potřebuješ 3 měsíce, aby se ten tým sehrál teď jako nový systém a tak dále. Takže i když jim tam přijde 5-6 hotových hráčů, tak prosím, bude hrozně dlouho trvat, než ty kluci se sebou. Jako já to pár doby se za to nekritizuju, protože takhle na takové bázi funguje i řada prvoligových klubů, jo, že prostě čeká, co od ale když to dělá Liberec, dělá to výborně. Jo, co spadne, vlastně Jablonec hodně spoléhá na hostování hráčů z ale těch... Ale už tam máš to zázemí, už máš tu infrastrukturu, už máš prostě za sebou nějakou historii a ještě máš výhodu, že hraješ evropský poháry. Prostě já říkám, pár doby se to bude mít hrozně těžký.
Jako jejich benefit může být pro nějaké hostování, že jsi blízko v Praze, jsi relativně na dobrým strategickým místě, ale samozřejmě první vlna hostování půjde Liberec a tyhle týmy kolem, co mají vyšší ambice. Dá se počítat, že řekněme takovýto druhý sled hostování by mohli brát Pardubice. No, druhý sled hostování máš, teď nevím kam zařadit Boleslav, ale máš Boleslav, no. České Budějovice, Jablonec, Bohemka. Jo, Bohemka. Tak bude to zase, třeba i Pardubice budou mít tu možnost říct, hele, ten kluk u nás bude 100% hrát, zaručíme mu jako herní praxi. To je jejich benefit, kterým jo, oni můžou operovat. Bavme se třeba o Hlavatem. Jo? Mm-hmm. To už neberu vůbec Šulc, vlastně Pavel, mm-hmm. který byl v Budějovicích a už máš prostě no, jasný, nějaký tak... příslip, že by se měl zase ještě posunout. Jo? A bavme se o Hlavatem. Otázka, bude v Pardubicích na podzim? Jako spíš si myslím, že pokud teda pořád patří že ho Plzni, tak že ho bude hledat, pokud se jim zalíbil a tak dále, tak že ho budou spíš chtít upíchnout někam, kde to budou vnímat jako že stabilnější. Ale, on má moc předbíhá. On má pana Pasku a myslím si, že i jakoby je to povinnost pana Pasky, proto je to hráče, který dneska hrál Vršek, aby udělal skok nahoru. Takže jestli máš rád jako Vršek druhé ligy, anebo Spodek první ligy, tak si myslím, že je rozhodně lepší hrát Vršek druhé ligy, že budeš vyhrávat, budeš pozitivní a tak dále, protože přece jenom zase, pak budeš hrát o sestup, budeš hrát v jakýmkoliv týmu o sestup a o koho se opřeš? O mladýho hráče nebo o starýho? Upřednostníš hráče starýho a ještě tvýho, než na hostování mladýho. Takže já si myslím, že takovýhle klub by měl udělat krok do týmu, které je v top 8, ideálně v top 6. Takže bavíme se o Jablonec, Liberec. Nebo můžeš třeba právě ty České Ostrava. Budějovice jako který... zdravý střed, řekněme. No, ale to příští rok budou mít těžké také. Ale... Jako říkám, tohle to si myslím, že prostě možná se... Super je pro Pardubice to, že možná tam uvidíme novýho hráče, jako typu, teďka mi neberte za slovo, třeba Berana, který v Liberci se dneska ukázal, má za sebou nějaký 3-4 starty, už se o něm píše, že jde do Slávie, což je, nevím, jestli zase úplně správně, ale zase Slávie třeba opak pošle někam na hostování, i když má třeba jenom filozofii, takže si myslím, že tam třeba poznáme, nebo vyjdou tam najevo, nebo na povrch noví hráči, dobrý hráči, kteří dneska třeba hrajou třetí ligu, nebo někde jsou v Bčkách. To je fajn. Ale myslím si, že s tímhle, když tam přijdou posily, když budou brát posily ze třetí ligy nebo z Bček, tak to nejsou hráči, kteří by měli hrát střed první ligy. Jako ono, Pardubicích se ví, že tam je podle mě solidní mládež a berou kluky, zařazují kluky z mládeže, což je pozitivní zpráva právě z tohohle pohledu. Ale jak říkal, já navážu na Dominika, taky neříkám, že bude 7 bodů, ale pro mě jako Pardubice jsou jako jasným týmem na boj o udržení, ne na boj o udržení, ale na sestup. Já tam jako moc nevidím pozitiv, proč bych měl tenhle názor měnit v současnosti i právě s příhledem na to, že ten stadion nebudou hrát na vlastním hřiště, ale budou dojíždět, takže budou hrát v podstatě celou sezonu venku. No. No já si myslím, že jako týmy jako Příbram, Zlín, prostě dnes Karviná, tyhle ty týmy, když se dneska uzavře soutěž, tak ty Pardubice přivítají. Pojďte k nám tady. Jsme moc rádi, že jste tady s náma, protože si myslím, že se opravdu budou potácet dole. Když bylo v Černých baronech, by se zaradovali. Postránecky. Imperialisti? Jo. Když si Dominiku načal Liberec, tak se ještě pojďme podívat na to finále s Mladou Boleslaví, boje o Evropu. Pojď to nějak zhodnotit, ať už co se třeba představení Berana týče, který tuším přihrával na gól nebo tu spornou penaltu, kterou pak zahrával Mara. Já řeknu, zatím vykopnu to takhle. Pro mě ukázal Pavel Hoftych, jak výbornou práci v Liberci předvedl v téhle sezóně tím, že nebál se v Plzni postavit mladý tým a přesně přemýšlel, co pro ten Liberec ten daný moment je nejlepší. Věděl, že prostě v Plzni to asi na 99% nedopadne, jel ven, ten tým měl na extrémně náročný program, 15 zápasů v 51 dnech a každý ten den odpočinku navíc je strašně cenný. Viděli jsme to třeba na Slávii, která měla, nebo ne, na někom během té nástupy musí to všechno plete tady. Někdo tam měl týden volna a hnedka na tom výkonu to bylo znát. To, že se prostě nebál toho poslat na Plzeň mladý kluky a dal těm oporám týden volna nebo 3 dny volna, tak se podle mě strašně krásně ukázalo teďka v Boleslavi, že ty hráči měli daleko víc sil, byli energičtější, než když jsme to viděli v některých předchozích zápasech, kdy už bylo znát, že jim dochází. A ten gól, který z toho pramenil, to byl podle mě takový jako podpis libereckého fotbalu v téhle sezóně, krásný jako kontr do defenzivy otevřené Boleslavi. A
To ještě bych vlastně dodal, jak Boleslav v podstatě nebyla v celém zápase schopná si vytvořit nějakou tutovku, jak Liberec to zvládl, takže pro mě vlastně je to dobře, protože jak jsme se zmínili, zase vrátíme se úplně k tomu tématu na startu, pro nějaký ten potenciální jako řešení dohrání sezony je vlastně tohle objektivně asi nejlepší možný scénář. No. A odměna pro Pavla Hoftycha, který z toho momentu, kdy byl před zápasem v Karviné, někdy na začátku září, blízko konci jako v Liberci, nakonec se o něm mluví jako jednom z nejlepších trenérů, pro někoho vlastně nejlepší trenér sezóny, takže Liberec je pro ně zasloužený za celý rok, je to pro mě taková jako odměna pro ně. Ono, i pro mě takový trošku zvláštní, když se bavíme třeba o té nastavbě, že vlastně hrál o poháry tým, který skončil, a teď mě opravdu, jestli na 5. a 10. místě. Mm-hmm. A teď si vem to, že by jako z toho jednoho zápasu ten 10. tým vlastně šel do Evropy. Je to takový, za mě taky takový hodně zvláštní, jo. Furt nejsem rozhodl, jestli ta nastavba je pro mě super nebo ne, ale když se podívám na tohle, že bych byl trenér a řekl si, no tak já tady jdu s 10. týmem, já nad nima mám x bodů nahoře a vlastně oni mi řeknou dneska, že v jeden den se rozhodne, jestli budu hrát pohár nebo ne, tak je to takový, nevím, jestli je to... Je to hokejový přístup, jo. Tam u toho to nikdo jako... Ale myslím si, že Liberec zaslouženě včera vyhrál a připomnělo mi to i hodně ten zápas s tou Spartou v to finále toho poháru, kdy prostě ten Malinský s tím Peškem na kraji, to jsou motorky. To je radost takovýhle kluky jako trénovat. A včera bylo vidět, že Boleslav už jede přes závit. Mm-hmm. Tam už bylo fakt jako hodně vidět, že ty už hlavně po té první brance si myslím, že už normálně neměli ani moc sil s tím něco udělat. A vlastně řekl to i Lukáš Budinský v rozhovoru, že šlapali vodu a zasloužení. Myslím si, že prostě oprávněně Liberec půjde zase do nějakého předkola. Jsi říkal Dominiku s tím, jak jsi snemel ruku, jak jsi plácel s Petrem Koubou. No. Myslíte si, že si... To v dnešní době není možné. Myslíte si, že si Pavel Hoftych pral to tričko svůj? No, tak to oni mají všichni tam, že jo? To oni mají všichni, co jsem se díval. Já vím, že Martin Vajt na to upozornil kdysi, ale tak věřím, že dostávali nové sady, protože to měl realizační tým to měl, pokud ne všichni, ale viděl jsem to i na dalších, no, ale jako já tu zvážním trošku, navážu na kluky, jo, jako naprosto zasloužený jsem rád, že to pro Liberec vyšlo, i proto, že by se samozřejmě hodně debatovalo o tom, proč 10. tým ligy bude hrát v poháru a ne 5., jo, takže si myslím, že na druhou stranu, když někdo zmínil, je třeba, jako je to, beru to jako nejbolavější místo nadstavby, tu hrozbu toho, že, nebo toho systému, že může 10. hrát na úkor 5. Na druhou stranu mě ten zápas bavil a když to vezmu z pohledu hráče, a to Dominik potvrdí, pro ty hráče, jako říkám, já jsem rád, že to dopadlo tak, že se nemusí řešit nic okolo, jestli je to nespravedlivé a tak dále, ale prostě pro hráče, jako je Michal Berandy, ten si získal z nuly, protože už předtím hrál, ale z 10 na 100, jako najednou se o něm mluví. Jo, prostě tam dostali hráči, Boleslav se trošičku díky tomu té skupině trošku stabilizovala. Představ si, že by končili sezonu v té úplné temnotě, ve které... Chtěl jsi říct to slovo, Karle, hledal jsi tu alternativu dlouho. Ano. V té temnotě, jo, ještě jednou to zvuku. Ale jako jenom to dopovím, tak prostě najednou se tam chytli něčeho, dostali prostor mladší a potom se přece tady pořád volá. Jo. Ne, hele, určitě tohle chci říct, jako, že to je super, že ten nahuštěný program nám odkryl spousta hráčů, na to něco, který jsme do teďka neviděli. No, to je super. A to já teďka budu v dalších dnech počítat nějaké statistiky na tohle téma. Tak doufám, že se dopočítám, ale prostě takže mě ten zápas fakt jako bavil, protože prostě zápas, kdy víš, že jde o všechno, tak z pozice diváka, tak je dobré. Jako si to užíváš. A vidíš, že tam jedou ty hráči, byl to poslední zápas sezony, takže žádná spekulace, jedou na dřeň. Tak prostě ale byl bych radši, kdyby to hrál třeba 5. a 6. tým. To jo, ale to už se zase musí nějakým způsobem, by se to muselo, je to bolavý místo tohle, jako, ale jenom se vrátím k Liberci. To, co jste říkali, prostě fantasticky to zvládli, ten nejnabitější program. Jo. Pavel Hoftych a jeho realizační tým dokázali mu vtisknout tvář, bavili mě ty jejich zápasy, protože se to hralo v rychlosti, hralo se v tempu. Hráči strašně zajímaví, Kam Somara podle mě včera velmi dobrý souboje a tak dále, vyhrával míče.
Otázka je, co bude příští sezonu, protože jim zase odejde do zráčů, ale jako za mě, opravdu, kdybych hlasoval, tak bych fakt dlouho zvažoval, jestli Jindřich Trpišovský nebo Pavel Hoftych trenér roku, protože beru jako potenciály těch týmů, jo, a v tomhle směru teda Pavel Hoftych to naplnil, nebo využil téměř 100%. Jako já doufám, že jste Dominiku naznačil Ty jsi tady, Dominiku, naznačil otázku Berana. Já teda doufám, že v Liberci zůstane, protože vidíme, že není to samozřejmě rovná se, ale viděli jsme, že když teďka nemohl hrát Baluca, tak Liberec má alespoň někde kde brát. Že nechci, samozřejmě Alexander Baluca je kvalitativně pořád hráč trošku někde jinde. Ale vidíme, že Liberec, který tu sestavu pravidelně doplňuje, tak najednou tam má kluka, který si myslím, že právě v Liberci a v tom systému Pavla Hoftycha může velice rychle zrát. A právě třeba pro tu Slávy. Ale byla by škoda ho teďka výmout z toho nějakého, řekl bych, přirozeného progresu, kdy dostává víc prostoru. A zmiňoval bych právě Kamsamaru, ten on mě strašně baví, strašně mě baví. A jestli neodejde teďka, tak budu velice překvapený, protože zaprvé skvělý univerzál, ale hlavně, jak on v tom středu hřiště dokáže v poklidu hrát, jak si podrží míč, nebojí se jít do kličky. On je taková jako robustnější postava, přesto mě jako překvapuje, jak technicky na tom je skvěle, nebo překvapuje. Jsem rád ho sleduju na to, jak je takový robustnější, tak stejně podrží míč, jde do přihrávky, dokáže, jako vypadne ti hráč, dokáže alternovat na desíce, dokáže alternovat na stoperu. Já si myslím, že tohle je strašně cenný hráč v moderním fotbale a jsem zvědavý, kde bude hrát v příští sezóně, ale on mě strašně baví. Jako mluvil se samozřejmě o Beranovi, o motorkách na kraji, o tom vůbec žádná, jako není potřeba diskutovat, ale Kamsomara je pro mě takový jako takový ten hráč, který třeba není tolik vidět, protože nedává tolik gólů a je v tom středu spíš zatažnější v tom středu zálohy, nebo pracuje tak jako box to box, ale on mě strašně baví. Já jsem Kamsomaru jsem viděl poprvé, kdy hrál první zápas v Čechách. A bylo to, my jsme hráli, když jsem ještě měl tu kempy pro tu hráčskou asociaci, tak jsme hráli přátelák s Vlašimi. A z tranzitu vystupovalo 6 cizinců a on byl jeden z nich. A teď jsme hráli první poločas, ale já jsem se do něj zamiloval. A přišel jsem za tím trenérem, tam byl pan Havlíček, Petr ze Sparty. Ano, tam byl, ano. A já říkám trenér, kdo to je? On říkal, ten tady dneska poprvé a ten je úplně kde jinde. Fantasticky. Ale je zvláštní, že v té Vlašimi toho tolik... Ono to teďka, on to tam dělá pan Brožek, dělal a dneska to dělá v Táborsku. Ano, ano. Takže on vždycky má... A tam vidíme v Táborsko a... Konde, že jo, do Zlína, tou do, je v tom... Ono člověk jako neví, že se jich tam vystřídá 20 za měsíc, ale vždycky jsou schopní tam někoho kdo přivést a i pro mě to je oživení. Jako já si myslím, že takovýhle hráč máš pravdu, že Mně se líbí strašně a ještě na ty leváky se hezky kouká. No. Levonohý fotbalista není špatný fotbalista. Což, Karlí, ty jsi levák. Je to tak. Dneska trénink od 6 na tempu. Karluš. Mě bolí palec. Na ruce, ale. Ještě poslední věc, ta desítka. Jo, ta penalta. Mm-hmm. Jo. No, špatný, no, tak samozřejmě nerozumím tomu, proč se prostě taková penalta ještě s videem, proč se to odpíská, no, jako nebyla to penalta, no. Nerozumím tomu, ještě za té situace, jo. Já bych tomu přesně jak říkal Karol to slovo, nerozumím, já jako fakt jsem, nerozumím tomu, já jsem neviděl jediný důvod, proč to pískat, jakože na něj položil ruce, ten kontakt určitě nebyl, tak tam bylo vidět, že Malinský do toho nalítl si s cílem prostě padnout. A no to myslím psal možná Tomáš Podvín na Twitter, nedělejme jako z fotbalu úplně bezkontaktní sport, jako tohle, jako mě tohle fakt jako mrzelo to sledovat, když skutečně jsem ten Liberec tomu směřoval k tomu jako zaslouženému vítězství, ale jenom se ve finále zase mluví o tom, že s Varem se připískl takovéhle absurdní penalta, no, je to škoda, no. Soutěžilo s tou pardubickou penaltou, myslím, s tou druhou, jako, která byla, že tam akorát neměl Sudilerch video, jo, to byla taky prostě jako nesmysl. Neměl video, měl instrukce. Nesmysl odpískaný, ale no je to škoda, jako, že to pokazil to je, no prostě no, jako zase, je to zase kanka, takový, je to kanka. Je to zase no, tak, když vidíš skvělý zápas a na konci se ti stane, nebo v zápase naštěstí, je naštěstí to nerozhodlo jako o utkání, jo, jenom to vlastně dřív toho ukončilo, Boleslav samozřejmě, kdyby to bylo 0-1 pořád, tak mohla ještě, měla furt nějakou šanci, ale jako byla to chyba, no určitě.
Tak jo, z dnešního Football Focus podcastu je to všechno. Se loučíme chybou, to je škoda. Z Korona studia se loučí Dominik Rodinger. Moc chvíle díky za pozvání, mějte se hezky. Karel Herring. Taky díky za pozvání, hezké Pavel, léto. A Pavel Jahoda. Ahoj Ondřej, bylo to zase krásné. Bylo to krásné, jako vždy. A díky taky vám, že nás posloucháte. Nezapomeňte, že jsme na webech footballfocus.cz, čtsport.cz a všechny díly Football Focus podcastu jsou samozřejmě na Spotify, SoundCloudu, v iTunes i na YouTube. Tak se mějte hezky.